Já jsem nečekal, že se tady sejdeme v takovémhle hojném počtu, to je super. Pomohla tomu určitě burza a určitě tomu pomohly titul té přednášky, kterou jsem pro vás dneska nachystal. Já mám na vás následující návrh. A ten návrh spočívá v jedné věci. Já jsem totiž známý tím, že moc toho nenamluvím, jo? A můžu se zakecat. Takže já jsem pro vás nachystal tu přednášku relativně kompaktní, nechci říct, že krátkou, jako já vám řeknu spoustu zajímavých věcí, ale navrhuji následující. Tu přednášku odbydeme zhruba za hodinu a jestli budete potom chtít, tak už si teďka pište buď to mezi mozkové závity, anebo klidně na kousek papíru, co byste se mě chtěli zeptat, protože se můžeme podívat na spoustu zajímavých věcí bez toho, abych já si to chystal. A jestli jste tady lidé, kteří se zabýváte chamlounama, tak možná máte věci, se kterými se setkáváte a na které byste se chtěli zeptat. A možná některé ty věci vyplynou i v průběhu té přednášky. OK? Tak jdem do toho? Jo. Když se mě Dario ptal, jak teda tu přednášku, jako je dobré nazvat, tak jsem říkal, tak ji nazvěme ji tak, aby to znělo zajímavě. Jo? Světové trendy v chovu chamelonu pocházejí z Česka. A já bych chtěl říct, že to fakt není nadnesený, ono je to skutečně tak. A těch důvodů je strašná spousta, já o nich budu průběžně mluvit, ale když bych je měl nějakým způsobem teďka jakoby říct, tak jedna z těch věcí, která je evidentní v české herpetologii a teraristice nebo herpetokultuře je, že Česká republika je asi zemí s největší penetrací teraristů na světě. Jo, prostě na počet obyvatel máme nejvíc lékařů, nejméně zdravotních sester a nejvíc teraristů, jo? Což je zajímavé. My máme teraristů skoro stejný počet, jako je Německo, a naše země má 10,5 milionů obyvatel i s cizincema, jo? A Němci mají 80 milionů obyvatel. Jo? A takže ta kultura a taková ta penetrace té teraristiky je tady veliká a díky tomu samozřejmě je tady i spousta chamleonářů, protože když se podíváte na světové statistiky, tak zjistíte hrozně zajímavou věc. Děkuji krásně. To není pro chamelony, to je pro vás. A podíváte se na světové statistiky, zjistíte zajímavou věc. Zhruba stejný počet lidí se zabývá chovem chamelonu, jako se zabývá chovem všech ostatních plazů. Zajímavé. Jo? Chameloni jsou skutečně tahák, že jo, na voko, chameloni jsou skutečně tak výjimečná zvířata, že prostě přitahují tu pozornost a těm, co je chováte, tak vám to vysvětlovat nemusím, těm, co je nechováte, tak vám můžu říct, že prostě chameloni jsou naprosto unikátní tvorové v takové zvláštní, až bych řekl, paradoxní nebo pitoreskní kombinaci výjimečných vlastností nenajdete žádné jiné zvíře v žádné jiné zvířecí skupině. Jo? Když se podíváte na to, jak jací oni jsou, že jo? Mají tělo sploštělé ze stran. Jo? Zeptejte se mě, když tak proč, jo? Řekli se tím vám. Proč? tak jdeme do toho rovno. Jo? Uděláme ten krok stranou. Zeptám se vás, schválně. Jo? Odkud si myslíte, že přichází normálně ve volné přírodě světlo? Odkud? Z jakého směru? Z jakého směru? Od sluníčka, že jo? Většina lidí řekne, jasně, od sluníčka ze zhora. Nečas, co se ptáš za blbosti, jo? Jasný, jo? A teďka vám se zeptám jiný dotaz. A ten je, a z kterého směru si myslíte, že dostává to světlo chameleon? Já bych boku z různých, jo, tak koukám, jo, odpověď je z různých. Taky ze zhora? Tak z boku. Chameloni dostávají světlo z boku. Proč? Není to proto, že sluníčko jim někam padá, jo, ale je to proto, jak oni se chovají. Že chamelon, když se ráno probudí, celý zmrzlej a po noci, kterou strávil tím, že nadechoval mlhu, jo, na té větvičce, tak se celý klepe vlastně mrazem a vlhkem. A nad obzor vyjde sluníčko. Co chamelonu dělá? Splácne se, jo? Sploští se ze stran a ze strany se nastaví tomu sluníčku, aby se vyhřál. Lidé se mylně domnívají, že pak musí na toho chamelona svítit s tou vyhřenou lampou celý den. To je blbost. Jo? Ve volné přírodě
se oni vyhřívají tak zhruba 10 až 15 minut a tím pádem to končí. Protože proč oni se vyhřívají? Co myslíš, proč se vyhřívají chameleony? Aby se oteplili. Aby se, na jakou úroveň? Na to, aby mohli fungovat. Na to, aby mohli fungovat, přesně tak. Vidíte se tady, kolik je? 13. 13-letý chlap to zná, jo? A když se zeptáte tohle na amerických fórech, kde jsou lidi, kteří chovají chameleony 20 let, tak na to nejsou schopni odpovědět. Chameleoni se nevyhřívají, aby se vyhřívali. Chameleoni se vyhřívají, aby se dostali na tu svou provozní teplotu, která je u drtivé většiny druhů někde mezi 25 a 27 stupni Celsia. Jo, je to skoro jedno, jestli jsou to zvířata z vysokých hor, jako například naši známí kalitráky, jo, který tady zatím ještě nemáme, jo, nebo jsou to tady tyhle giganti, jo, chameleon parzonův z Madagaskaru, taky, jo, funguje zhruba při 27 stupních. A nebo jsou to zvířátka prostě z jiných oblastí. Oni se potřebují vyhřívat na těch svých 27 a pak už se nepotřebují vyhřívat, jo. Protože to sluníčko, zatímco vyhřálo toho chameleona na 27 stupňů, vyhřálo kolem ten vzduch taky na vyšší teplotu. Jo? A jakmile ten chameleon pak žije v celý ten den v tom vyhřátým vzduchu, tak on se nepotřebuje už vyhřívat. Takže po těch 15 minutách ráno, když se takhle tak sploštělej chameleon vystavil tomu záření z boku, jo? Tak se stane co? On zaleze dovnitř do keře a celý zbytek dne se před tím slunkem schovává. Jo? To se taky dozvíte, že v různých knížkách, včetně mojí, jo? Protože to jsou poznatky, které samozřejmě se vyvíjí a člověk ne všechno pochopí hned, že chameleoni jsou považováni za zvířata takzvaně heliofilní. Jo? Helios je slunce, že jo? Nebo bůh slunce, filní znamená mající rád, že jo? Mající k tomu afinitu. Jo? Takže jo, zvíře, které má rádo slunce. Chameleon, prosím vás, na to zapomeňte, slunce nesnáší a před sluncem se hlavně schovává, kromě situace, kdy ho nutně potřebuje, jo? Aby se z toho stavu, kdy prostě se probudí na té větvičce celý střehlej, jo? Dostal na tu svou pracovní teplotu. A teďka si představte, že on teda sedí vevnitř v tom keři, jo? On tam samozřejmě nesedí ve tmě, on tam sedí ve světle, jo? Ale odkud to světlo vlastně dostává? Nad sebou má listí, že jo? Korunu stromu, jo? A to světlo dostává zase z boku. Tak jako ráno ho dostává zase z boku. Proč? Protože ono se samozřejmě na molekulách vzduchu rozptýlí, jo, že to světlo nefunguje, takže že proudí ze zhora dolů a tím to hasne. Jo, on se tam rozptýlí a zase tu podstatnou část toho světelného záření dostává z boku. No a těsně předtím, než to slunko zapadne, jo, až takhle se jo, nad náma překulí, tam z té strany, tak chameleon zjistí, že se docela dneska dobře nažral a že by bylo dobrý tu teplotu ještě trošičku jakoby podržet chvilku, jo, aby dotrávil to, co ten den sežral, takže se zase vystaví tomu slunci, zase, jo, tím, jak říkají Američani, pancaking, jo, to je pancake je lívanec, jo, tam dělají lívancování, jo, dělají ten lívanec, podívají se na to sluníčko, postaví to své tělo do pravého úhlu vůči těm proudícím paprskům toho slunka, znova zhruba čtvrt hodiny se vyhřeje, jo, a pak slunko zapadne za obzor a je to. Takže chameleoni dostávají slunko a všechno to světelné záření primárně z boku, ne ze zhora. Zatímco například, kdo tady třeba chováte uromastixy? Vidíte pačku. Máte někdo? Ternorepy? Nebo agamy? Nikdo nemá agamu? Máte agamy, výborně. Jo? Tak agamy nejsou sploštělí takhle, ale agamy jsou sploštělí takhle. Proč? No protože oni na to slunko lezou a jsou na to slunko tehdy, když to slunko je nahoře. Samozřejmě i ráno, jo? Ale hlavně, když to slunko je nahoře. Jo? Takže, když jsme začali teda tím, že chameleoni mají to tělo sploštělí z boku, ne, proč? Jo? Aby byli v té správné poloze vůči těm světelným paprskům, které prostě dostávají. Jo? Druhá věc, že mají ten strašně zajímavý vystřelovací jazyk, který je jejich takovou záchranou před tím, aby nechcípli hladem, protože další jejich specifikou je, že jsou strašně pomalí. Jo? Oni jsou pomalí proto, že mají zvláštní svalovinu, která má jiný poměr takzvaných statických a dynamických vláken, než to máme například my. Jo? My máme ta dynamická, přestože ne všichni se úplně dynamicky hýbeme.
Jo, oni mají víc ta statická a díky tomu oni jsou schopni udělat hrozně zajímavou věc. Jsou se schopni chytit té větvičky, až tu větvičku vezmete, takhle s ní budete casnovat, a nebo ne vy, ale vítr s ní bude hejbat 2 metry tam a zpátky, tak tam úplně v pohodě, ty statická vlákna prostě do sebe zaklesne a bez energetických ztrát je schopen naprosto v pohodě se držet. Jo? To my bychom nezvládli, protože my, když se držíme, tak vydáváme tu sílu do těch dynamických vláken, aby to drželi. Jo? Nás se třeba z nějakého stromu bylo lehko. Chamlona ne, jo? Protože mají specifickou svalově. Mají specifické oči, to všichni víte, jo? Srostlý ten víčkový komplex, což je zase obrovská výhoda na jednu stranu, protože samozřejmě ty jejich oči jsou naprosto, naprosto unikátní, jo? A vidí velmi dobře. Vidí nejenom daleko, ale vidí i to daleko blízko. Nedávno byla publikovaná studie, která v podstatě studovala skutečně tu biomechaniku a biooptiku jejich očí a zjistili, že to je asi jediný zvíře, který má v očích zoom, tak jako ve foťáku. Jo? Oni jsou schopni nejenom prostě se na něco podívat a zaostřit na to, jo? Čili akomodovat takzvaně, ale jsou schopni i zoomovat, čili jsou schopni si přiblížit ten obrázek. Jo? Fantastická věc. Díky tomu mají samozřejmě ty oči takhle chráněny a tak dále, dělají s nima různá alotria. No, v zajetí je to samozřejmě zase průšvih, protože jo, víme, že s očima mají chamelóni problémy a když mají chamelóni problémy s očima, no, tak je to samozřejmě smutné. Jo, a musí se tomu věnovat velká pozornost, protože oni na těch očích jsou závislí. Což je taky jedna z jejich zajímavých vlastností, že v podstatě ze všech smyslů je u nich brutálně dominantní zrak. Jo? Tak, jak je brutálně dominantní zrak u chameleonu, je u velmi málo jiných zvířat. Jo? Například u člověka ten je to podobně mimochodem. Jo? Přes 83% všech informací, které o svém okolí a o svém světě získáváme, získáváme díky očím. Jo? A tam jsem udělal takový mostek a to je právě ten důvod, proč my máme ty chameleony tak rádi a proč ty chameleony nás tak strašně fascinují. Protože ať chcete nebo nechcete, my jsme jim strašně podobní. Jo? My jsme taky pomalí, jo? Vůči. A oči mám tady po kalbě. Jo? No, jasně. Jo. My jsme velmi pomalí. Vůči, jo? Nemůžeme se srovnávat s žádným masožravcem, prostě ten by nás kdykoliv dohnal, jo? Taky máme velmi špatné smyslové orgány, jo? Oči jsou náš nejlepší smyslový orgán. A my sice slyšíme, oni neslyší, nebo slyší velmi, velmi omezeně, ale slyšíme taky relativně blbě, jo? Taky jsme taková lisá opice, prostě kdybychom se neoblíkali, tak umřem, že jo, ať už od sluníčka užehem, nebo zmrznem a tak dále. A tady tahle ta souhra těch výjimečných vlastností těch chameleonů prostě na lidi má pozitivní vliv a ti, kdo prostě tomu kouzlu propadnou, tak zjistí, že prostě se tomu už pak nedá odpropadnout, že je to na celý život láska. A je to zajímavé zejména v tom, že čím víc vy se naučíte ta zvířata respektovat a pozorovat, tím víc oni vám dávají. To není pejsek nebo kočička, se kterým se dá pomazlit. Jo? S chamelónem se pomazlit no, dá, ale on to nemá rád a skutečně jako mu to žádnou roz nenosí. Jo? To jsou zvířata, které jsou dělané na to v uvozovkách z hlediska teraristiky, abychom je pozorovali, abychom je netáhli nic. Ale čím víc my uděláme ty správné podmínky a tím líp můžeme sledovat jejich přírodní projevy a učit se z toho fantastické věci. Já vám některé z nich prozradím. Tak, abychom se podívali na to, proč je to Česko. Tak jednak, protože těch teroristů a protože těch chamelonářů je tady fakt hodně. Jo? No a za další, ten příběh celý, když ho řeknu ze svého úhlu pohledu, tak ten příběh začal s zvířetem, které tady po kolegyni leze, u mě tady schováno několik taky v krabičkách, a to oko možná poznáte, kterému chamelonovi náleží. To není pardál, to je jemen. To je jemenský chamelon, chamelon calyptratus. Já jsem měl to štěstí, že můj otec v 80. letech dostal tehdy od Polytechny příležitost v Jemenu pracovat. Jako lékař, jako expert. A já jsem se tam, trošku starší než tady kolega, dostal a byl jsem schopen jako jeden z prvních vůbec Evropanů vlastně uvidět ty krásné zvířata ve volné přírodě. A dokonce tehdy ještě před CITESama, před všem tím, před celou pakárnou, kterou samozřejmě s tím teďka máme, dovést
chovnou skupinu, která se stala jako jedním z mála základů té současné obrovské, nepočítatelné populace tohohle z toho druhu v zajetí. Já jsem tehdy byl mladý, vám ještě ukážu, ale prostě začalo to celý v Jemenu a vy dobře víte, jak je jemeňák teďka jakoby běžný zvíře. Jo? 30 let zpátky tomu tak vůbec nebylo. 30 let zpátky stál 2000 dolarů kus, jo? A když ho lidi viděli, tak si jim takhle chvěli ruce, protože to nádherný zvíře. Teďka se lidi říkali, ježišmarja, ten Buda zase jemeňák. Jemeňák je král chameleonu, kromě teda toho chameleona Parzala, který je taky král chameleonu. A který prostě povedlo se udělat to, že se dostali do toho zajetí a etablovali se. Já jsem v té době byl velmi mlád a studoval jsem a měl jsem takový sen. Ten gentleman tam nahoře, to je moje maličkost 30 let zpátky a 60 kilo zpátky. A to je jeden z těch mých bývalých chovných samců. Když se podíváte na tvar jeho přilby, tak do dneška ho vidíme se objevovat v těch chovech. On je takový zvláštní, jo? Některé ty přilbičky jsou takhle klenuté ze předu, jo? Jako třeba tady ten pod ním, jo? Nebo ten vlevo. A tady tenhle jsem měl ten parietální hřeben takový přímý nahoru a do dneška je vidíme. Já jsem tehdy měl takový sen a ten sen byl... Od mládí jsem se zabýval samozřejmě živou přírodou, byl jsem jí fascinován a jakmile něco milujete, tak máte pocit, že proto chcete něco udělat, chcete to chránit a tak dál. Tak já jsem měl takový sen, prostě, aby se ti chameleoni nemuseli brát už té přírody. Jo? Etablovat je v tom zajetí takovým způsobem, aby prostě nebyla potřeba je lovit v té přírodě, dotáhnout je semka, oni pak tady umírají, že jo, prostě mají spoustu parazitů a tak dál. A tenhle sen se mě povedl. Jo? Já když se podívám skutečně na evropskou populaci, tak z těch mých původních asi 5 samic, jo? Je zhruba polovina, možná větší polovina evropské populace, protože moc jiných těch dovozů nebylo. Jo? Pak kolegové ze Slovenska pár jich dovezli na začátku tohohle tisíciletí, ale jo, ten breeding stock byl ode mě. A 100% zřejmě americké populace těchto chamlonů pochází z mých chovů, protože jeden kolega, kterýho možná neznáte, jak vypadá, ale... Já vám ho ukážu, tady pak se k tomu vrátíme. Je tenhle člověk, se jmenuje Ron Tremper. A ten je podobný pionýr jako já, jenom v trošku jiné oblasti. To je ten člověk, který způsobil, že tady na všech těch stolech leží Eublepharis macularius, bílej, zelený, modrý, černý, flekatý, takhle, nevím, jaký končík noční. Že to je otec všech těch morf, který vznikly. Jo? A on jednou prostě zaklepal tady v Podolí u Brna to bylo ještě ve Staré Líšni, na můj malinký domeček na dveře. A říkal, čau, já jsem tady Ron Tremper, já jsem slyšel, že tady odcháváš chamlony, já je chci. Jo. Já si ode mě tehdy koupil asi 150 malých kalyptrátů. A těch 150 malých kalyptrátů si umíte představit, jaký obrovský reprodukční potenciál má, takže on, když je dovezl do těch Spojených států, on zaplavil Spojené státy kalyptrátama a už nebyl důvod je ani brát z přírody, ani je za velmi složitých okolností dovážet z Evropy. Jo? Že mě se jakoby splnil, ten sen, já se k tím ještě trošičku vrátím, jo? Tyhle z těch nádherných zvířata, a schválně vám je ukazuju, protože takhle nádherný zvířata teďka v tom zajetí už ne často vidíte, jo? Ale samozřejmě to má i, ta mince má i odvrácenou stranu, a to mám taky takový čeho. V průběhu několika v podstatě let, řekněme první desítky let do toho roku 1992 se stal kalyptrátus z neznámého chamlona, o kterém poprvé napsali v roce 1989 Fritz a Schütte, studenti mého profesora z Bonu, Wolfganga Bémeho taky, takový cestopis a poprvé vlastně ukázali, jak nádherný to zvíře když je vybarvený a tak dál. Tak za tuhle dobu se vlastně stalo, byl třeba běžným zvířetem takovýhle hrozinky, malých zvířat vidíte na různých fotkách na internetu, je to spousta. Jo. Což je super.
Super je to, co jsem vám řekl, že prostě se to rozšířilo, rozšířilo se do Ameriky, všechno je bezvadný, ten druh je etablovaný a skutečně z té volné přírody, z hlediska toho, abychom prostě je vůbec měli, je brát nemusíme. Celá ta story by byla super a já bych se jí strašně, že bych hrdě k ní hlásil, já se k ní hlásím hrdě, a kdyby nenastalo to, že ten chamelon zaplavil ten svět tak zvláštním způsobem, že nejenom žije teďka v Jemenu, ale že je na Floridě, ve Spojených státech, já jsem tam byl a díval jsem se na ně, zhruba 60 množících se populací tohohle zvířátka ve volné přírodě. To zvíře bylo zavlečené na Havajské ostrovy, kde místní úřady se strašně lekly, že je to velký zvíře a zdemoluje jim to tam místní floru a faunu, což je samozřejmě kravina, protože oni si už zdemolovali 100 let a 200 let zpátky, jo, ale prostě jo, teďka je potřeba najít viníka, tak našli viníka, že tam teďka prostě někdo vysadil tohohle krásného chamlona, tak udělali obrovský zátah, jo, a oficiálně vyhlásili, že na Havajských ostrovech chamelon Calyptratus byl eradikován. Není to pravda. Přežili. Oni jsou to strašný potvory, oni fakt jako jsou mistři přežití, přežili tam, dokonce o tom teďka napíšu malinký, nebo už jsem napsal malinký článek do jednoho časopisu, který já dneska taky ukážu. Prostě jsou mistři přežití a přesto, že prostě tam byl vládou podporovaný za mnoho milionů dolarů projekt, aby všechny tyhle z těch chamlony vybili, tak je nevybili, oni tam přežili. Jo? A díky sociálním sítím a tak dále jsem ve styku se spoustou lidí po celém světě. Před nedávnem mě informovali o tom, že existují množící se populace v Kalifornii. Jo? A tak dále. Ono je to samozřejmě hezké, ono to zase mince má dvě strany. Je super, že prostě se ti chamloni někde chytili. Zase to není úplně ideální, když se chytí někde, kde jsou místní zvířata, která jsou podobné velikosti nebo mají podobné spektrum potravy, když si pak můžou konkurovat. A díky tomu, že třeba tihle ty zvířátka, samozřejmě volné přírodě jsou tak jako všichni chamloni prolezlí různýma parazitama, tak v okamžiku, kdy jsou to ty umělé populace, ať už v zajetí, anebo v těch nových teritoriích, tak jsou bez parazitů a tudíž prospívají výrazně lépe než ty lokální zvířátka. No. Takže skutečně na Floridě potvora, která sežere skoro cokoliv, tak se podílí na tom, že třeba vyžírá místní populace anolisu. Jo? Tam v Americe, například na Floridě, byl známý takový krásný leguánek zelený, Anolis carolinensis, jo? Zelená taková nádherná potvorka. Byli tam všude. A teďka tam všude nejsou. Zase mu říká, to dodávají za vinu, že je žerou. Potvrzuju, žerou je. Ale hlavně žerou ty hnědý anolisy, jo, který tam byly zavlečený. Takže to taky není úplně jednostranný, že ta přírodě na té Floridě silně škodí. On ten impact tam není zase až tak strašný. A přestože místňáci vždycky říkají, ježiš, oni tady prospívají, tak já jim vždycky říkám, děcka, uklidněte se, vy jste nebyli v Jemenu. Jo? Protože oni třeba řeknou, no tam já jsem schopen třeba prostě za noc, a já jsem toho byl taky, najít třeba 100 zvířat. To je pravda, když máte štěstí, že se tam v období, kdy se líhnou mláděta, najdete 100 takovýchhle cucků prostě v trávě. Jinak 100 zvířat za noc nenajdete, najdete jich 5-7 dospělých. A v Jemenu, když já jsem tam byl v roce Bajvoko, potom asi 2004-2005, to jsem tam v květnu, kdy ty chameleoni dorůstají zhruba v tom květnu velikosti kolem 30 cm, tak jdete podél živého plotu, jemeňák. Takhle je můžete sbírat a můžete si podle nich snad dokonce odměřovat délku toho živého plotu. Jo? Prostě ta populace v tom Jemenu je prostě úžasná a je super, že ji prostě nemusíme teďka dojít, nemusíme ty zvířata z té přírody dostávat zpátky. Což je z části pravda a z části vám musím říct, že to pravda není. Protože to, co já jsem tehdy nevěděl, respektive teoreticky jsem to vědět mohl, ale studie na to téma nebyly a nedošlo nám to tehdy. Jo? Je, že z 5 matečných zvířat neuděláte zdravou populaci, která by tady byla po 35 let. A já jsem prostě jako 17-letý mladík netušil, že po 35 letech tady budu stát a budu vykládat o tom, jak se můj sen jak si povedlo realizovat. Podívejte, co se s nima děje. Jo? A to vy vidíte určitě v tom zajetí taky.
Jo? Najednou z toho nádherného zvířete, který má mít po tom těle ty tři krásné příčné proužky, jo? Tak najednou máte zvířata, no mimochodem tohle už je taky, jo? Vpravo nahoře, tak jak to má vypadat. Je tohle už je uprostřed zvíře z Floridy. Kolik má žlutých proužků? 4 místo by říct. Jo? Najednou. No a v tom inbreedingu, v tom příbuzenským množení, jo, kdy se prostě děje to, že, jo, a dělo se to od samotného začátku, že, jo, že se prostě vezmou do dvě zvířata, které jsou velmi blízce příbuzní, jo, bratr a sestra, a dají se dohromady, když to děláte 35 generací, tak najednou zjistíte, že máte chameleona, který vypadá jak Nike, jo, tam máte chameleona, který má místo těch tří pruhů 2, máte chamela, který má místo 3 pruhu 1 a tam se kolegyně hlásí. A máte srovnání třeba s tou v uvozovkách nedotčenou populací v Jemenu, nakolik dochází třeba ke změnám přirozenýma mutacema a takovýmhle způsobem? Mám. Jestli je to srovnatelný? Mám, tyhle není. Tyhle ty inbreední zvířata? Není. Zvířata v tom Jemenu. Není, já vám to řeknu, já jsem v Jemenu prožil zhruba rok svýho života, jo. Takže já jsem tu populaci studoval, jsem živých zvířat v Jemenu viděl přes 1000, jo? A jsou jeden jak druhý, jo? Tyhle ty mutace, o kterých vám teďka vykládám a které vám ukazuju, tak v tom Jemenu nenastávají, jo? Ta populace je naprosto homogenní, jo? Jsou tam samozřejmě v rámci ty vnitrodruhové variability existují určité znaky, v rámci kterých oni se jakoby liší, nicméně nedochází k tomu, co vám ukazuju třeba tady, jo? Jednopruhovýho, dvoupruhovýho tam nenajdete. Velmi výjimečně se dá vidět čtyřpruhové, jo? Ten nastává. Ale tyhle ty deformace, kdy prostě místo toho, aby ty proužky byly příčně, tak oni jsou longitudinálně, jo? To nenastává. Pak, co myslíte, to zvíře vpravo nahoře, samec nebo samice? Samice. Kolega ví, bude mlčet. Jo? Vypadá to spíš na samečka, že jo? Jo? Ale je to samice, jo? Část dokonce toho inbredního procesu, který samozřejmě není úplně plně oddělen od různých environmentálních vlivů, čili nesprávné teploty, inkubace a tak dál. Jo? Má vliv třeba na to, že se rodí samice, které pak vypadá jako samci. Nebo se rodí samci, které vypadá jako samice. Když se mě pak ptáte, jo? Nečas. Já tě zabiju, jestli to bude samička, jo? Já vám to nepodepíšu, že čím dál se to vyvíjí dál v tom zajetí, tak tím častěji se objevují zvířata, která mají sekundární pohlavní znaky jednoho pohlaví, ale ve skutečnosti podle gonád a podle genetiky jsou druhého pohlaví. Jo? Je to v malém počtu, je to kolem 1% populace, ale objevuje se to. Jsou normálně plodní jakoby v tom svém pohlaví genetickém, nebo jsou třeba neplodní nebo nějaké? Je to úplně stejně jako s gekončíkama, jestli to tam znáte, jo? Neznáte. Je to složitější, jo? Podívejte, u chameleonu je pohlaví definováno tak jako u člověka různýma sadama chromozomů. Jo? Oni mají jinak, oni nemají XY systém, oni mají systém YZ, ale to je jedno prostě, jo? Je to definováno chromozomálně. Což znamená, jakmile se spermie dostane do vajíčka, jo, tak je jasně, jestli to kluk nebo holka. Jo? Nicméně u plazů a i u jiných zvířat a i v podstatě u embryologického vývoje i u člověka, víte dobře, že to pohlaví nebo znaky, které se vyvíjí, jsou dány potom vzájemným balancem mužských a ženských hormonů. Jo? Takže, byť je to fyzicky samec, jo, tak když se povede nějakým způsobem způsobit to, že ten poměr těch hormonů je druhého pohlaví, tak byť to, že fyzicky zvíře jednoho, jo, tak se může začít vyvíjet v těch sekundárních pohlavních znacích tak jako ten druhý, tak jako to druhé pohlaví. A je to od drobonkých nuancí, kterých si ani nevšimnete, jo? Toto drtivou většinu z nich nevidíme samozřejmě, jo? Po věcí, které si všimnete, že má to trošku vyšší přilbičku, no dobře, tak je to samice, má malou patičku, jo? A nemá mýmit a tak dál. Až po skutečně brutální věci, já tam ukážu jeden obrázek, kdy to zvíře je samice a vypadá úplně 100% jako samec. A to je jenom ta rovina té morfologie.
Jo? U gekončíků nočních ten nejsilnější faktor, který má vliv na pohlaví, kdo je chováte, víte, je co? Inkubační teplota. Jo? Inkubační teplota. Jo? Inkubujou se zvíře, dostanete vajíčka, řekne tak, z tohohle chci samce, z tohohle chci samice a podle toho nastavíte inkubační teplotu a při určité teplotě lezou samice, při určité teplotě lezou samci. Což je teorie, v praxi to nefunguje stoprocentně, protože někdy i při teplotě, která je na samce, která je vyšší, že jo, vylezou samičky. A když vylezou ty samičky, jo, tak oni se chovají jako samci. Jo? Nejenom, že vypadají víc jako samci, no na půl cesty jako samci, ale se i jako samci chovají. A tam jsme zpátky u toho vašeho dotazu. Jo? Někteří, když ta míra té odlišnosti od toho pohlaví v těch projevech je relativně malá, tak jsou schopni se dál třeba i množit. Jo? A ta další generace o to například tím nepostihnutá. Jo? A někteří se nemnoží. Jo? Já jsem včera řešil s naším tady kamarádem, panem Zahradníkem, včera jeho samici od Pardalisu. Jo? To je, jak říkají Rusové, těže jajce toliko v profil. Jo? Ta stajná situace, taky mají pohlavní chromozomy. On má nádhernou samici. Jo? Spousta lidí mu ji závidí, protože ona má modrý tečky a ona je taková jako pěkná, má takovou, jo, je veliká. Jo? No a nepáří se. Tak jsem ptal, co to je, a říkal, no hochu, to bude holko-kluk. Máš lady boje. Jo? Protože u těch Pardalisů je to skutečně tak, já jsem byl v listopadu a v prosinci jsem byl na Madagaskaru a zjistil jsem, že to, co Madagaskaru říká, já jsem už byl několikrát předtím, ale teďka mi to teprv trklo, jak tam ty chamloni taky prospívají, jo? Prostě ty legendy o tom, jak tam všude lezou, prostě kalipteráti, všechno super, to je sice pravda, a když se pak podíváte na strukturu té populace, tak zjistíte, že půlka z těch divokých samic je neplodná. Proč? Protože jsou to holkokluci. Proč? Protože za posledních 100 let udělali, jo, lidi s Madagaskarem strašný alotria. Nejdřív prostě Madagaskar vydržel jako nekoloniální země velmi dlouho, až do roku 1895, kdy přišli Francouzi, řekli, to je naše. Jo? A Francouzi jako mocivládci během 25 let byli schopni odlesnit Madagaskar ze 70%. Jo? Proč? Protože potřebovali vydělat prachy. Jo? Proč? Protože potřebovali v té době, jo? Rýži a kafe. Rýže, severovýchod Madagaskaru, Ambilobe, Ambanja, jo? Planiny až do hor, jo? Který prostě když vylesníte, odlesníte, tak se tam dají udělat rýžová pole, které mají hektary, desítky, stovky hektarů krásných, zaplovovatelných rýžových polí. Hurá, uděláme tam rýžoviště. A východní Madagaskar, kde žijou například chameloni Parzonovi, o kterých budu dneska taky hodně mluvit, tak ti žijou přesně v tom pásu, kde se daří kávě. Jenomže kávě se daří zejména robustě, ze které se dají dostat velké objemy, se daří tehdy, když to zase odlesníte. Jo? Takže oni to začali vypalovat, když to vypálili, pak to přestali pálit, pak začali to těžit, protože to všechno byl mahagon, zebráno, že jo, eben a tak dál. Jo? A za 25 let Madagaskar přišel o 70% pokryvu toho ostrova původním lesem. A jak se tohle projevilo na teplotě? To je jasný. Jo? Teplota vzrostla, logicky. Jo? Tam byly lesy 40-60 metrů vysoko koruny. Jo? A teďka tam bylo co? Poušť, nic. Jo? Těch 70% ještě, samozřejmě není, že 70% homogenně, jo? To je 70%, takže 100% na 70% toho území a zůstalo těch 30% v nějakých těch vzdálených oblastech v horách a tak dále, tam, kam se oni nedostali, třeba nebo kde byla malárie nebo kdesi, kde to bylo nevýhodné, že jo? Nebo tam byly lesy, které se pak nedali modifikovat. No a to je celá ta legrace. Takže když se teďka, jo, díváte a kolegové, co se snaží že, etablovat podobným způsobem chamelona pardalisa, jako je etablovaný kalipteratus, tak říkají, no musíme tomu nastavit podmínky stejně jako v přírodě. Já říkám, děcka, ano, ale opatrně. Musíme nastavit ty podmínky, po kterých se vyvíjeli desítky milionů let, a ne ty podmínky, které jsou tam teď. Proč? Že když se podíváte do oblasti třeba Ambanja, že jo, no, Ambilobe, to jsou ty nejkrásnější, nejbarevnější pardalisy, že jo, tak se podíváte na
čárty, které vám, které si teďka nagooglujete, nebo se, můžete si je takhle nagooglovat na mobilu za 3 sekundy, že jo? Tak se podíváte, jak je tam klima z těch klimatických stanic. Ale klimatická stanice není uprostřed lesa. Klimatická stanice je uprostřed města. A město má stovky hektarů pokrytých betonem, odlesněných. Jo? Takže i tam je, i v tom městě je vyšší teplota, než je vlastně v té oblasti, kde žijou chameleony. Pak ta teplota je o 5 až 7 stupňů vyšší, než před 100 lety, díky tomu odlesnění. Ta teplota je o další 3 až 5 stupňů vyšší, díky globálnímu oteplování. A teď se podívejte, jo? O co teďka jde. Na mě pak občas křičí, že Peťa, ty tam máš blbě ty údaje v těch chovatelských care sheetech a kde si co si které distribuji po celém světě. Já říkám, nemám tam chyby. Já tam mám ty přesné teploty, které jsou potřeba pro ten druh, aby přežil tak, jak to bylo po miliony let prostě definováno matkou přírodou a pánem Bohem. Jo? Ne tak, jak to dámy proměnou skurvil za těch 100 posledních let člověk. Jo? Takže místo toho, já jsem tam taky byl, myslíte si, že tam teďka můžete běhat tak, jako běhali Francouzi, když Madagaskar získávali, že tam chodili v oblecích, jo? Kde měli silnou košili, na to měli vestičku a na to měli ještě na míru ušitej sako, jo? Dlouhý kalhoty a ještě tu přilbičku. Jo? Tak se zkuste teďka na Madagaskaru oblíct. Umřete na úžeh do 2 hodin, jo? To nejde. Ale proč oni tam tak byli schopni chodit? Protože tam bylo 15 stupňů míň. Takže tam teďka, když tam teďka běháme, jo, 37 stupňů, chudáci pardáli si žlutí jak citron, jo, otevřený tlamy, zapadlý v oči, dehydrovaní a tak dál, díky tomu, že ta teplota je prostě po 15 stupňů výš, jo, tak si se dostanete doma 30 minus 15 je 28 a v 28 se tam klidně můžete procházet v pohodě. Jo. Takže jo, je to dáno jak tou genetikou, tak těma teplotama, tak samozřejmě tím inbreedingem. Tak, no a pokročíme v rychlosti dál. To, co jsem vám ukázal, to je ještě legrace, jo? Pak se dějou takovýhle prasárny, jo? Že nejenom, že se objevila ta morfa, které Američani říkají translucenti, u nás se jim říká, jak se říká v českým? Piebald se jim říká, jo? Piebaldi, jo? Nebo kaliko se jim říká. To jsou to ty zvířata, které mají ty bílé fleky různě po těle. Většinou je to na koncích nožiček, na koncích ocásků, na hlavičkách a v různé míře. Jo? Ale podívejte se, co se pak s těma zvířatama jakoby děje. Jo? To zvíře vlevo nahoře je výsledkem zhruba 10 generací příbuzenského plození jednoho idiota v Kanadě, jo? Který tvrdil, že prostě že to nevadí, že to prostě nevadí. A já mu říkám, počkej, ale jako biologie říká jedno, jo? Prostě nezlob se, míra heterozygocie prostě klesá, prostě to nevočuráš, to nevadí, podívej se na ty gekončíky, tam to taky nevadí, říká, tam to nevadí, viděl jsi někdy živýho gekončíka z volné přírody, co je to za zvíře, no to nemůžete šáhnout, to se nemůžete dotknout, to syčí, prská, mlátí to ocasem a tak dále, to je živý, krásný zvíře v přírodních barvách, které odpovídají barvě toho prostředí. Jo? A teďka se podívejte, nechci se nikoho dotknout, jo? na ty polozdechliny, který prostě leží a je s tím problém, prostě aby to vůbec jakoby žralo. Jo? Už to ani nemůžete dát na písek, protože jim písek vadí, že jo, jim to leze do očí a tak dále. Přitom tam žijou v hlinitých pouštích, že jo, někde v Rajasthánu a v Afghánistánu a v Pakistánu a ve všech těch stánech a tak dále. Jo. A toto je s těma zvířatama. Jo. Podívejte se na to, tohle je kaliptra, jo, plesnívej chameleon. Jo. A teď si vemte tu jednu z největších jaksi paradoxů toho celého. Lidi se snaží vypěstovat co nejbělejšího, jo? Což znamená, to je chameleon, který nemá jeden pigment, který? Melanin. To je stejný pigment, jako máme my, jo? Stejný pigment, který způsobuje to, že naše dámy, když se takhle krásně opalujou, tak v těch našich zeměpisných šířkách my to ceníme, že jo? Naopak na rovníku toho zase si necení, protože tam toho pigmentu mají moc. A ten pigment chrání vnitřní orgány a kůži samotnou proti ultrafialovému záření. Jo? Protože ultrafialové záření má, to je také jako mince, která má dvě strany. Ono je strašně důležitý, protože
má velmi klíčovou roli v metabolismu vitamínu D a vápníku. Jo? Bez sluníčka, jo? Budeme nemocní, bez sluníčka dostaneme křivici a tak jako těm chamelonům chudákům se skřiví ty nožičky, tak i nám by se skřivily nožičky. Ale ta stejná věc, UVčko, sice v druhých částech toho spektra, je samozřejmě efektem, nebo má efekt úplně opačný. To je cytostatický záření, které zabíjí buňky, proto se používá v sterilizačních přístrojích na sterilizaci proti bakteriím a plísním a tak dále. Jo? To je silný mutagen, jo? Čili ozářením UV způsobujete, že buňky zejména, které jsou pohlavní, že jo? Anebo buňky, které jsou v tom citlivém stádiu vývoje, jako jsou buňky například kostní dřeně, jo? Tak jsou náchylné na mutace. Jo? Zmutujete buňku a máte rozdvojku. Buď to dostanete rakovinu, nebo dostanete rakovinu. Nebo později. Jo? Takže my, ne my, ale prostě lidi vychovávají a množí tyhle ty zvířata, které nutně potřebují pro svůj život ultrafilové záření, ale zbavujeme je melaninu, takže my je tomu ultrafilovému záření vystavit nemůžeme. Jo? Že to jde udělat, jo? Že jsme už chytří dostatečně na to a chápeme tu fyziologii tak, že jsme schopni to nějakým způsobem kompenzovat, to je jiná věc, ale podívejte se, jak ta zvířata prostě vypadají. Jo? A představte si, jak se cítí tady ten chudáček vlevo nahoře, jo? Který prostě nemá melaninu ani zblo, jo? A teďka má přežít. Jo? Strašně. A to mluvím o příbuzenské plemenitbě už cílené, jo? To už to nemluvím o tom, že no nevím prostě, jestli to zobráší nebo ne, tak dám dohromady. To je prostě cílený chov, kde se prostě kříží ne brácha s bráchou, ale maminka se synem a otec s dcerou, jo? A přes generaci se to množí, aby se tam to tam vyštěpilo, aby se to dělo, jo? To tež, co se děje, já nevím, s těma, když se dívám na to, co se děje s vousatýma agamama, to je taky šílený, že? Jo? Tam u kohokoliv se objeví nějaká vada, že prostě to nemá tři štítky, tak to okamžitě zvíře stoupne na ceně o nulu nebo o dvě, že jo? Chytne se toho nějaký chytrý chovatel a z toho flíčku, kde chyběly tři šupinky, během pěti generací udělá, že ta agama má lisou hlavu, jo? A lidi to koupí pak za 5 000 korun to zvíře, protože to je přece zajímavý, to je sexy, jo? Hrajeme si na Pána Boha, jo? Ale co to způsobuje pak té genetice toho zvířete dlouhodobě, to je jako prasárna. OK, pojďme dál. Nechci vás zase zatěžovat tím, aby jsme tady tohle, ale tohle je ještě o kus dál. Jo? To je ještě do kus dál. Tohle je výsledek inbreeding. Já jsem tam teďka napsal relativně dlouhý článek. Viděli jste někdy dvou ocasího chamelona? Prosím, podívejte se. Viděli jste kalyptráta, který je hypermelanický s těma černýma flekama? Prosím, pokochejte se. Pokochejte se chamelónkem, který nemá přední nožičky. Jo? Pokochejte se zvířetem, který na očním pokryvu, jo? Nemá melanin. Jo? To jsou zrůdnosti, které se prostě dějou a to je ta druhá stránka té celé záležitosti. Tam až to došlo. Jo? Ten můj sen má tuhle tu negativní příchuť, jo? Že na jednu stranu ano, nemusíme brát jemeňáky z té přírody a můžou tam prostě v pohodě žít. A na druhou stranu my teďka budeme potřebovat z té přírody vzít, ale Pán Bůh prostě nad náma, jo? Zdvihl ten ukazovák a říká, děcka ne, pěkně si to vyžerte, jo? A podívejte se, co jste s tím druhým udělali, protože v Jemenu je válka, už je tam 10 let, jo? A zatím nevypadá, že by skončila. Já jsem v Jemenu byl před půl rokem, nebo před 3/4 rokem, akorát jsem přistál a s dvoumetrovýma ozbrojeňákama jsem tam strávil asi 20 minut, pak mě poslali do stejného letadla, poslali mě zpátky. Nedá se prostě do Jemenu teďka, jo? Musíme vydržet s tím, co máme. A vězte, že ten genetický materiál je skutečně velmi, velmi znečištěn. Tak. Ale je tady naděje, jo? Je tady naděje tehdy, když budou rozumní chovatelé, kteří se prostě budou bránit tomu inbreedingu. Když budou seriózní chovatelé, kteří budou říkat, já nebudu to zvíře překrmovat, aby ta samice měla 80 vajec, jo? Já nebudu dělat z jednoho páru
400 mladých, jo, přestože oni se množejí, jako, jo, říká, ne, já ty vajíčka vyhodím, nebo prostě tu samici podchladím, jo, nebo nedopustím prostě, aby se tolik toho stejného materiálu dostalo do toho chovu, jo. Nebo když budou prodávat, tak budou seriózně říkat, tohle se je brácha se sestrou, prosím vás, nekupujte si to ode mě, jo. Už to není potřeba jako na tom vydělávat takový strašný prach, když to zvíře stojí 5 kilo, jo, když je to malinký, pak to stojí, já nevím, 1000, když je to odrostlý, jo. Nemusíme takhle tlačit na ty prachy a můžeme se chovat eticky a já proto vám to vykládám, jo, abyste byli třeba jedni z těch prvních apoštolů toho, aby se tyhle ty věci děly tak, jak se dít mají a neděli se blbě. Vy jste mával na kolegu, ne na mě, že? No. Ok, pohled. Jo? Zvířata jsou nádherný, podívejte se na ty barvy, podívejte se na tu texturu, jo. To, že v té volné přírodě vypadají takhle, tohle jsou opřímně, už nejsou zvířata z volné přírody. To jsou zvířata z dobrých chovů, jo. Proč tak nevypadají v zajetí? No, protože jim nedáváme ty správné podmínky pro to. A protože nám třeba občas neutečou na zahradě a nenajdeme po 3 měsících, že vypadají úplně geniálně. Tak. To byl příběh Kaliptráta. Kaliptrát z České republiky zaplavil celou planetu. Teďka kaliptráty najdete od Evropy téměř všude, jo? Po Ameriku, tam včetně těch takzvaných ferálních populací, jak na Floridě, tak na Havajských ostrovech, tak v Kalifornii. A najdete je v Indonésii, najdete je v Tajvanu. V Tajvanu je skupina, která má přes 5000 členů. Jo? Chovají kaliptráty a pandálisy. Jo? V Číně je spousta kaliptrátů. Jo? Kaliptráty jsou v desítkách milionů jedinců rozprostření po celém světě. A teďka se děje něco tady s tím druhým chameleonem, který má to krásný žlutý oko tady na tom pravém snímku, a to je chameleon Parsonu na Madagaskaru. To je jiný příklad. To je jiný příběh. Jo? Ten příběh začal před těma 100 lety, když ti Francouzi vymlátili všechny ty pralesy, které byly na té střední poloze na tom východním pobřeží Madagaskaru, protože jeho areál rozšíření vypadá takhle. A před náma teďka stojí taková otázka, a ona je jako, měla to být přednáška možná chovatelská, ale mě to nedá prostě, neapelovat na prostě fakt jako lidský přístup k věci. Jo? Pojďme se na to podívat prostě komplexně. Co s tím můžeme udělat? Otázka je, zopakujeme ty stejné chyby, a nebo se konečně poučíme a uděláme to konečně pořádně. Neumíte si vůbec představit, jaká strašná práce to je dostat do lidí, aby se chovali jako lidi. To je strašný. Ale pojďme tomu věřit a budeme pak to něco udělat. Podívejte se. Ten chameleon Parsonův je prostě král džungle. To je král chameleon. To jsou zvířata, které mají 72, 78 cm ti samci. To jsou nádherný zvířata, jo. Majestátní král džungle. Oni žijou, respektive oni už nežijou. Oni žili, tak jak je vybarvená ta mapa na Madagaskaru, podél toho východního pobřeží Madagaskaru a žili, je to možná není úplně dobře vidět, na jednom z těch toho ostrůvků, jo, který se jmenuje Ile de San Marie, respektive pardalisáci to znají pod názvem Nosy Boraha, jo? Tam žil taky. Jo? To byla jediná nížinná populace toho druhu vlastně na světě. No a z toho obrovského areálu rozšíření se stala mozaika malinkých refugií, malinkých mikropopulací, které v současné době nežijou už v té původní krajině, ale přežívají, protože jsou to obrovský zvířata, které jsou schopné žít několik desítek let, tak přežívají, i přesto, že se dokonce teďka už nemnoží, v té zničené krajině do dneška dál. Ten druh v současné době, řekněme, systematika vypadá tak, že se dělí na nominotypický Caluma parsoni a na poddruh Christopher, který žije jenom na malinkém kousku, to je ten žlutej cecek uprostřed. To je oblast kolem Národního parku Andasibe, původní název byl Périné francouzské. To je, řekněme, současný stav vědy. Nicméně, kolegové na tom dál dělají výzkumy a ono se zjišťuje, že to není jenom jeden druh. Že to je komplex
druhů nebo komplex různých populací o různém stupni příbuznosti, mimochodem velmi podobně, jako je tomu pardalisu. Jo? Zapomeňte na to, že chameleon pardalis, například furcifer pardalis, je jeden druh. Není. Jo? Skutečně není. Je evidentní, že je tam několik entit od 4, který se dají považovat za samostatný druhy podle naprosto tradičních měřítek, až po 11, který pod určitým úhlem pohledu se dají považovat za minimálně pod druhy. Jo? To není jeden druh. Jo? Proto, když jste na některých sociálních sítích a vidíte, že na lidi řvu, ať prostě nedělají ten crossbreeding těch vzdálených populací, prostě to není to proto, protože bych si to vymyslel, že prostě se mi to nelíbí. To je prostě špatně. Jo? Nemůžete křížit dva druhy za jiným účelem, než prostě... Jo? Cože? Koza ovce. No, koza ovce, jo. Má to rovi. Lev s tigrem a tak dále. Jo. Podívejte se, kolik těch variant těchto nádherných zvířat existuje. Jo. Existují ty orange eye, oranžový oči, jo. Žlutý oči. Samozřejmě Američani, jo, je nazývají podle jejich typických vlastností, zejména toho, jak vypadají. Jo, yellow giant, jo, žlutý obr, zelený obr, jo, cherry eye, to je ta v podstatě zřejmě dneska už vyhynulá populace s očima, které byly v barvě cherry, je v češtině višně, jo, višňový oči. Jo. Pak je to ten Crested Giant a tak dál. Existují zvířata, které vypadají podobně jako Christopher, ale není to Christopher, protože jsou takhle velký zvířata a žijou prostě jinde. Jo. Nevíme zatím, my dokonce nevíme ani, z jakých druhů se tenhle ten kolektivní druh skládá, a už je to na úrovni toho, že některé ty druhy už vyhynuly. To je šílený. My jsme teďka svědci toho, že tenhle ten druh je na hranici vyhynutí. Co je dobrá zpráva je, že se mu v zajetí už konečně začalo, no, úslovně, jo, dařit. Už víme, jak se to dá rozmnožit. On díky tomu, že nikdo před těma 150 lety do těch jejich původních biotopů nevylezl za nimi do těch 40 metrů, nezměřil ty teploty, nepodíval se na to, jak oni žijou. My do dneška nevíme, jak oni vlastně žijou. Protože v původní domovině žijou na posledních 3 místech na Madagaskaru. Ty 3 místa jsou tak hluboko v národních parcích, že se tam nedá prostě dostat. Jo? Do 2 z nich se nedá dostat, protože vás jinak zastřelej. Jo? Jo? Velmi, velmi striktně chráněný. A je to zhruba 3 dny pochodu od hrany toho národního parku, kde musíte nechat auto. To prostě to není legrace. Jo? A na jednom místě se nedá dostat, protože ta buš je tak prostě šílená, že jako jediná alternativa je, že si vezmete mačetu a prosekáte si tu cestu, ale je to 3 dny pochodu po prosekané cestě nahoru, takže to budete prosekávat prostě měsíc, to je nereálné. Prostě my nejsme schopni zjistit, jak ty zvířata teďka žijou a oni nám vymírají. Jo. Naštěstí prostě teroristi samozřejmě, jo, používají, co můžou, aby zjistili, jak se tyhle zvířata dají udržet při životě, takže jsme schopni prostě ty hlavní atributy jejich bionomie nějakým způsobem znát a z části chápat a praktikovat je v té teroristice. Takže my víme, že zhruba 3 měsíce jsou gravidní ty samice. Jo? Víme, že snáší mezi 20-60 vajíčkama. Víme, že dospívají zhruba ve 3 letech za normálních okolností. Jo? Víme, že ta inkubace trvá až 2 roky. Jo? Tenhle ten druh, jako jediný z chameleonů na světě, u kterého je to známo, jo, potřebuje 2x přezimovat ty vajíčka, aby se vyloupily. To jsme nevěděli, takže to, že se ty zvířata vozily a vozily se po tisících, jo, zejména do Spojených států, jo, v 90. letech chameleon Parzonu vstál 120-150 dolarů, jo, a vozili se tam po tisících a samozřejmě půlka z těch samic snesla vejce, akorát z těch vajec pak nic nebylo. Oni leželi a pak po roce a půl splezněvěli a chcipli, protože jsme nevěděli, jak se to inkubuje. Teď už to aspoň víme. Jo. Víme, že se dožívají 15 let v zajetí bezpečně, protože minimálně 2 zvířata ve Spojených státech, jo, který teďka žijou, a jsou to zvířata ne stařečci, jo? Jsou to zvířata, která se množí do dneška, jo? Tak mají už 16 let, dožívají se vysoce pravděpodobně přes 20,
dokonce od kolegy Olafa Pronka, který teda bohužel před 2 lety nešťastně zemřel na Madagaskaru, tak ten tvrdil, že žijou určitě přes 30 let, že to proto má důkazy, ale bohužel umřel dřív, než ty důkazy mohl předložit. A žijou úplně zvláštně, protože oni žijou vysoko v těch korunách stromů, v těch středních nadmořských výškách. A zase nepředstavujte si, že Madagaskar je tropický ostrov. Tam můžete tak prochladnout, že nevíte. Jo. Já jsem tam byl uprostřed léta, a když se dostanete uprostřed léta do norvarské výšky 1000 metrů, tak vás tam tak ofoukne, jo, že se budete takhle klepat. A když tam pojedete teďka, jo, tak si vemte peřovou bundu. Bacha. Jo. V Andasibe, kde žije ten Christopher, tak jsem fotil zvířata, které byly ojíněné jinovatkou, chamelou. Jo? Pozor, a to není nejjižnější čip Madagaskaru, tam je ještě větší zima. Jo? A 6 měsíců bruma, až 6 měsíců brumace. Brumace to je zimní spánek zvláštní u plazu. Jo? Oni v letargii, oni v podstatě půl roku nedělají nic. Sedí v 15-metrové výšce takhle tak, jo, na větvi. A nedělají nic. Nepijou, nežerou, nehýbají se, občas proloupnou oko a drtivou většinu toho času prospí. Když tohle to všechno nevíte, jak to chcete množit v zajetí, jak to chcete vůbec udržet živý v zajetí. Jo? Naštěstí už toho trošičku víme a existuje můj velmi dobrý kamarád Sergej Prokopěv z Ukrajiny, mimochodem z Charkova, který je úplně fenomenální, je to biolog, velmi vzdělaný člověk a leta letoucí se zabývá chovem chameleonu a zrovna tenhle ten chameleon, to je fotka jeho z Andasibe, jsme byli na Madagaskaru spolu teďka v listopadu, tak to je člověk, který absolvoval několik cest, několika měsíčních na Madagaskar a objížděl ty populace těch mizejících chameleonů a měřil tam všechny ty teploty a snažil se minimálně prostě vydojit z toho, co zbylo, jo, tu bázi, aby vůbec byl schopný to množit. A samozřejmě úspěšně v tom množení je, protože za posledních 10 let dodal do populací, které jsou v zajetí zhruba 1000, a teďka už je to víc, asi 1200 odchovaných těchhle z těch nádherných zvířat. Takže jako jde to, blízká se na lepší časy, akorát máme průser děcka. Jo. Ten průser je, že z těch tisíců těch zvířat, které se dovezly do toho zajetí, tak v současné době je v zajetí reálně zhruba 100 zvířat ve Spojených státech, zhruba 50 zvířat v Evropě a zhruba 35 zvířat na Ukrajině. To je všechno. Jo. Když se zeptáte libovolného populačního biologa, zeptáte se, OK, tak z 5 zvířat se nedá udělat zdravá populace dlouhodobě, jo? Tak z kolika? Tak vám každý populační biolog řekne 100. Zhruba 100, jo? Tak si vemte, že na celém světě není ani dost zvířat, aby se zachránil tenhle ten jeden druh, jo? Proč? Protože to není tak, že z těch 100 zvířat, které jsou v Americe, se všechny množí, jo? Z těch 100 zvířat se množí 5 samic. 5 ze 100, to je šílený. Jo? My nemáme ani tolik genofondu, abychom to zachránili jako druh. Notabene, když jsem vám ukazoval, že to zřejmě není jeden druh, ale každá z těch entit, těch barevných forem vlastně je samostatná jakoby jednotka a mě upřímně jako biologie je fuk, jestli je to samostatný druh anebo izolovaná populace. To je v podstatě druh ve stádiu zrodu. Jo? Species in statu nascendi, jak se říká. Není to jednoduché. Ale tady my, jako lidi, kteří se tou teroristikou zabývají, můžeme pomoct. A když to budeme dělat hloupě a budeme prostě zvířata kolektovat a budeme prostě jenom jo, se zabývat tím, jakom z toho měli něco my, a nebudeme přemýšlet šířeji, no tak dříve nebo později tahle nádherná zvířata vymřou. Já vám můžu například říct, že jsem 100% přesvědčený, že populace na nosi boraha už vymřela. Proč? Protože od teďka vlastně před rokem se vrátil Prokopěv z nosi borahe a viděl tam posledního samce, kterého ještě v lednu viděl Craig Darwin, když tam byl taky, tak ho ještě viděl, ale říkal, že už vypadal fakt velmi špatně. No a jeden z jednoho samce už prostě, jo, konec. Jediná nížiná populace tohohle druhu vyhynula před našima očima. Tak jak tady sedíme, tak prostě vyhynul druh. Zajímavý. Strašný. A zachránit se to dá. Podívejte.
A právě proto jsem se já velmi silně upsal do práce v sociálních médiích a snažím se pokračovat v tom, aby Česko teda skutečně nastavovalo to ty trendy v té moderní chameleonologii a chameleoní teraristice. Protože někdo to prostě udělat musí. Jo? My můžeme teďka, já můžu teďka začít tady prskat na všechny strany a říkat, madagaskarská vláda je na vině, jo? Teroristi v Americe jsou na vině, jo? Všichni ukazovat na všechny prstem. A když neudělám já pro to nic, no tak budu tady vykládat blbosti a je to prostě, já na sebe tu zodpovědnost beru, já se cítím být zodpovědný za ty chamelony, ne, omylem mě říkají chamelony kmotr, někteří mý kamarádi, já jsem zodpovědný za to, co se stalo s kalibrátama v zajetí, přestože jsem to sám neudělal, ale já si jsem dovez a udělal jsem to a já se snažím pro to něco dělat, aby se s tím stalo něco jaksi pozitivního. A to, co jsem vymyslel a to, na čem silně pracuju, je následující logika. Jo? Základ úplně nahoře je prostě věda. My potřebujeme ty data z té volné přírody. Jo? Chameleoni jsou tak už se svázaní s tou volnou přírodou. Že my potřebujeme ty data vědět, my potřebujeme vědět, jak žijou, při jakých teplotách, kdy se množí, kdy je tam to období páření, kam oni kladou ty vajíčka, jak hluboko a tak dál, že bez toho to v tom zajetí nejsme schopni nasimulovat. A to, že mě občas lidi říkají, no Peťane, ale v zajetí to je něco jiného než ty volné přírodě, já říkám ano, to je něco úplně jiného než volné přírodě, protože to děláme my. Jo? A proč bychom to měli dělat jinak než volné přírodě? Samozřejmě já taky neříkám nasimulovat všechno, já přece neříkám tady kolegovi Martinovi, aby jednou za týden pustil do svých terárek kočku, jo? Že přece predátoři jsou volný, to, samozřejmě, že ne, jo? Nejsem idiot. Jo? Je to etické principy jaksi toho, že jsme zvířata přiručili a máme v zajetí tyhle věci jaksi eliminujou. Jo? To, co já říkám, je filozofie moderní chameleonologie, moderního chovu chameleonů v zajetí a můžete to přenést na všechny plazy v zajetí, podle mě nejrozumnější je následující. V rozumné míře inteligentně skopírovat podmínky z přírody s tím, že přísně budete kopírovat ty faktory, které jsou pro život prospěšné, či takzvané vitální faktory a budeme eliminovat ty faktory, které jsou letální. Čili vedou ke smrti těch zvířat. Tohle to je správná teraristika. Ne, že prostě dostanu zvíře a teďka ho dám prostě do skleněný nádrže a snažím se prostě jako tam nalívat vodu a házet cvrčky a dívím se, proč to nežere. Jo? No nežere to. No, žrat to nebude, když tam nebude mít kytky, když tam nebude mít správné osvětlení a tak dále a tak dále. A na to potřebujeme, abychom měli správné informace. Když budeme mít správné informace, tak musíme ale pořád tu přírodu chránit. Jo? Upřímně. Tak všichni jsme tady teďka, máme tady celou, řekněme, věkovou strukturu, od těchhle mláďa, co tady sedějí a šťouraj se tady v něčem, ne? Co to tady máš? Háďátko, jasně, super. Co to je? Co to je? Gutáto. Gut, šťourá si tady gutáto v pořádku, jo? Užovka červená. Od těchhle z těch až po nás kmety, že jo? Kteří už tu planetu mají nějakým způsobem předávat. Já to nechci předat svým dětem, kteří jsou v tomhle věku taky v dezolátním stavu, kdy prostě oni nebudou schopni prostě přijít do přírody a najít v nějakém stavu, kde se z ní můžou něco naučit a kde můžou prostě ty své vazby k těm našim předkům a k té přírodě uvidět. Jo? Takže my tu přírodu musíme chránit. Další věc je ten naturalistický přístup, to je to, o čem jsem mluvil. Jo? Nasimulovat rozumným způsobem vitální přírodní podmínky a eliminovat letální. Další. My se nevyhneme v teraristice, přestože to doposud není běžné, nevyhneme se chovným programům a nevyhneme se plemenným knihám. Jinak to prostě nebude fungovat. Jo? Když to nezaregistrujeme, tak to ti chovatel neudrží v těch hlavách, a nebudete vědět v sedmé generaci, jestli tyhle dva jsou polobratři, polosestry, nebo co to je. Jo? My potřebujeme k tomu dostat tu evidenci, abychom věděli, ne abychom lidi buzerovali, ale proto, abychom věděli, jak ty zvířata jsou příbuzný. Jo? Abychom, když prostě zůstane nám něco, tak abychom věděli, jo, bacha, jako, sorry, ale jsou to polobratři. Jo? To neznamená, že prostě to bude něco zakazovat, nebo bude někoho perzekovat, ne, ale musíme to vědět, jo? Vědět, s čím zacházíme. A další věc, spousta lidí, hned vám na slovo, spousta lidí, jo, si drží informace pro sebe.
A je to otázka hodně Ameriky, je to otázka hodně západní Evropy, je to otázka i lidí tady. Jo? Já jsem si nikdy nedával tady špuntík, já jsem vždycky všem řekl úplně všechno. Jo? A bylo mi úplně jedno, že prostě mám ty kalibráty sám. Všem, co si ode mě tehdy brali, jsem řekl úplně všechno, co jsem já tehdy věděl. Že jsem mi řekl pár blbostí, to se omlouvám. A já jsem to tehdy nevěděl. Kdybych to věděl správně, řekl jsem mi to už tehdy správně. Tak to říkám správně, aspoň teďka. Jo? Prostě ta výměna těch zkušeností je strašně důležitá a je strašně důležité, aby lidi dostali do ruky nějaký rozumný vzdělávání v téhle z té oblasti. Teďka přišla taková zajímavá vlna, na kterou se lidi ušklíbají, ale já říkám, kdyby tohle to udělali všichni, tak jsme na to úplně líp. Výrazně líp. Přišli Švýcaři s následující věci. Oni říkají, podívejte se, chceš řídit auto? OK, potřebuješ tomu dvě věci, aby ses nezabil. Jo? První věc, potřebuješ řidičák. Jo? A řidičák to je zkouška, že k tomu potřebuješ nějaký vzdělávání. Jo? To je jeden balík. A druhou věc, ty potřebuješ auto, který je v pořádku a je prověřený. A právě proto máme řidičák a státní technickou kontrolu. Jo? A oni to ten systém přenesli na chameleony. Když jsi ve Švýcarsku, chcete koupit chameleona, tak jednáte proti zákoně a ty postihy jsou ve výši několika tisíc franků, jo? Když nedodržíte následující postup. Za prvé, potřebujete řidičák na chameleona. Jo? Je dostupný test, který stojí pár franků, můžete ho udělat. Když máte na to tu kvalifikaci, uděláte test, všechno v pořádku. Když ten test neuděláte, zaplatíte 2000 franků za dvoudenní školení, jo, se špičkovým specialistou, je to můj kamarád, stavil to a je to vynikající biolog, vynikající člověk, který vás to všechno naučí. Jo, když vás to naučí, tak na konci těch dvou dnů ten test uděláte, i kdybyste byli Bernardin. Jo? Dostanete řidičák. To je první podmínka, abyste si mohli jít koupit chameleona. Druhá podmínka je, že toho chamíka musíte domů přinést a musíte ho mít kam dát. A ne kamkoliv a pak čekat, že ježišmarja, já jsem si objednal naši terárku a on ještě bude větší, no já tam ještě nemám ty kytky, jako, no, ale oni tam budou, jo? Ne. To terárko musí být hotový a musí být už prostě tak jak má být, jo? Ne žádný prostě terárka za $5000, to není potřeba, ale musí tam být to minimum, co to zvíře potřebuje pro to, aby normálně žilo. A tudíž vy musíte specifickému úřadu poslat nejdřív fotografie toho svého zařízení, který oni vám opřipomínkujou, a pak je musíte pozvat domů. Oni k vám přijdou, řeknou, jo, ok, máte dobře zapojený, tady ukažte svítí to, jo, ukažte, máte tam správně ovečko, jo, ta lampa je stará, vyměňte ji a tak dál. Pak vám dají řidičák na terárko a s těma dvěma papírama teprve můžete jít k jakýmukoliv soukromému chovateli, k jakýmukoliv zoologické nebo k jakýmukoliv pet centru a můžete si koupit kamelona. Jestli to neuděláte, tak jste kriminální. To je geniální. To je geniální. To není proto, aby se lidi buzerovali. Jo? Vůbec ne. To je proto, abychom se k těm zvířatům chovali správně. Protože jinak 90% těch zvířat se dostane do toho zajetí. Do rukou lidí, kteří o tom ví hovno, málo, méně než by měli, a dostanou se do podmínek, které nejsou v pořádku. Jo? Jak daleko jsme od toho tady v České republice, jak daleko jsme od toho celosvětově, nevíme. Já se snažím tohle ten systém zavést celosvětově, ne na základě nějaké perzekuční legislativy, ale na základě dobrovolnosti. Představte si, jak by to bylo geniální, kdyby každý chovatel řekl, a já jsem hrdý na to, že mám ten řidičák na chamika. A já jsem ho udělal od toho Nečase, nebo od té Life with Chameleons. Já ho mám od nich, jo, tak mám to razítko. Jo. A já mám to terárko, a to terárko je v pořádku, a já na něho mám razítko. Jo? Ne od někoho, kdo je samozvaný, ale od toho, kdo o tom něco věděl a kdo mě řekl, ano, v tomhle svém terárku to zvíře bude prospívat, v pořádku, můžeš to mít. Jo? Super by bylo, kdyby to lidi cítili takhle, a ne jako, že někdo bude buzerovat, já nechci nikoho buzerovat. Já chci těm lidem prostě umožnit to, aby se mohli radovat z toho zvířete, a tu radost můžou mít jenom tehdy, když to zvíře bude prospívat. A to zvíře může prospívat jenom tehdy, když o něm budete něco vědět a budete pro něho mít správný podmínky. Vy se před chvíličkou hlásila. Jenom mě zajímalo, abyste mohli vést slovní program, musíte mít ty zvířata označení. Nějak. Je to tak? To nejsou jaksi věci, které jsou nový. Jo?
Samozřejmě, něco jiného je kočka, do které takovýhle čip dostanete a jiný nevadí, že jo? Něco jiného je, když vám se vám narozí chamelonek a má 27 mm, jo? Jsou věci, které jsou prostě do určité míry jakoby nemožný nebo omezený a do určité míry budou pořád závislé na té serióznosti toho chovatele. Notabene, jestli třeba víte něco o kočkách a o jiných chovných programech, i v nich se dá šulit, jo? Ale je otázka, jestli prostě, jestli smysl je šulit, anebo je smysl mít krásný, zdravý zvířata a být hrdým prostě majitelem předka nějaké zajímavé chovné linie, jo? 100% se to zajistit nedá. Dá se to zajistit od středně velkých zvířat dál, na základě fotografií, a jakmile je to větší než třeba 15 cm, tak už do toho ty sondy třeba by teoreticky šly i dál. O to šulení mě ani nešlo. Spíš mě šlo o to, jak vy jako seriózní chovatel i sám pro sebe, protože když máte doma zvířat, tak si nemůžete pamatovat, že tohle je Pepa a tohle je Faninka. Musíte si to pamatovat. Musíte si to pamatovat. A u těch chamelonů je to relativně jednoduchý. Víte proč? Protože když máte snužku, tak máte snužku 20, 30, 50 vajec. Jo? Tu snužku vezmete, dáte ji do inkubátoru a když to děláte správně, tak oni se vám nelíhnou v průběhu půl roku, oni se vám vylíhnou v průběhu pár dní. Jo? Všechny ty mrňata vezmete a dáte je do jednoho velkého terárka, protože když jsou mrňaví, tak oni dokonce prospívají líp, když jsou spolu, než když jsou samostatní. Jo? A když je dostanete do trošku větší velikosti, jo? Tak je musíte rozházet po menších skupinkách nebo po jednom po terárkách a pak si musíte vzít prostě fixku a po těch terárkách to čmárat. Běžte se podívat tady k panu Uherovi doma, má počmáraný terárka. Proč? No, protože si tam píše, co tam má. Jo? Ještě tam máme generační rodiče, dědečkové, všechno. Rodiče, vede si umře, to, jo? Se má na to knihu. Není na to systém. Jo? Ty systémy existují, ale my je nepoužíváme. Jo? A ideální samozřejmě pak je, jo? Když k němu přijde pak člověk a řekne, tak hele, já potřebuji to, on řekne, poslouchej, od koho ho máš? No já ho mám tam od pana, já nevím, jo? Ptáčka. Já říkám, OK, tak pozor. Od ptáčka já jsem měl otce tady tohohle z toho zvířete, takže z tohohle z toho dvrhu ti to nedám, jo? Pro tebe připadá v úvahu tady tahle varianta, jo? A vyber si tady z těch zvířat, já ti teďka řeknu, jaký jsou jejich rodiče do třetího kolena, tak do míry, do které to ví, že jo? Aby to měl. Čili zase ještě ta třetí varianta, jo? O které za chvíličku budu mluvit taky, že by každý to zvíře vlastně v okamžiku, kdy přechází přes ten práh toho, kdo ho odchoval, k tomu, kdo ho dostává, by mělo dostat jakoby svou občanku, jo? Svou občanku. U lidí, kteří je mají doma ze zájmu a nechtějí jakoby na veliko množit, nebo si to chtějí jenom vyzkoušet, jo? Tak to přece není problém udržet jakoby v paměti nebo jo, registraci dvou, tří zvířat. A u těch, kteří to dělají poloprofesionálně nebo profesionálně, no tak je to jejich jako reputační zájem, jako aby dodávali zvířata, které jsou kvalitní. Že se na to doteďka zas až tak moc nehraje. No za to můžeme my sami zase, že jsme to nezavedli. Jo? Ale jsou tady lidi, kteří prostě se takhle tak chovají a už jsou úplně jinak vnímáni v té chovatelské komunitě. Jo? Už se ví, kdo je hajzlik a kdo prostě dává zvířata tak, že prostě dává samici, nesamici a tak dál, brácha se sestrou a tak dál. A jsou lidi, kteří prostě říkají, hele, já ti to zvíře neprodám. Říkám, tak mě ho dej, tak ježišmar, včera neprodám, dá ti ho 5 kilovic. Já ti to zvíře nedám, protože já nechci, aby z mý chovný prostě linie, jo, se to pářilo s tvojí chovnou linií, která je na 70% identická. Prostě já to nechci. No a neprodajím ty zvířata ani za prachy. Jo? To musíme do té kultury dostat. A že mluvím možná trošičku naivně a že mluvím možná trošku entuziasticky, ano. A mně to úplně jedno, jo? Že někdo musí přijít a musí tady tyhle věci začít odkrývat a musí prostě nalívat tu čistou vodu a apelovat na slušnost a na takový člověčenský prostě normální chování a já prostě věřím k tomu, že prostě slušní lidi se připojí, no a hajzlici budou vždycky. OK. Jo? Když půjdeme dál. Terária, vybavení, suplementy, děcka, žijeme v geniální době. V současné době technologické a technické podmínky, které máme, tak jsou takové, že už ty zvířata skutečně jakoby kompromisy trpět nemusí a strádat nemusí. Jediná věc, a na té teďka velmi intenzivně pracuju, kterou zatím nemáme, je inteligentní chlazení. Ale osvětlení, rozumný terárka s dobrou ventilací, funkční terárka, výhřev, UV lampy s nejrůznějším spektrem, grow lampy pro to, aby se nám tam fungovaly kytky. Jo?
To všechno máme, všechno máme. Všechno je k dispozici. Včetně velmi dobrých suplementů, dejte si bacha samozřejmě na firmy, které jsou konfekční, jo. Třeba plasty nekupujte, jo. Například s vanilkovou příchutí pro ty chamelony, fakt jako to není dobrý, to se dává prasatům, jo. Co se chechtáte? Jo? Kupte to kvalitní krmivo, nebo dejte to cvrčku v pohodě. Jo? Kupte to kvalitní, jsou to prášečky, jsou to halířové položky za to zvíře a je tam obrovský rozdíl mezi tím, jestli to zvíře dostane dobrou věc nebo špatnou. Jo? Když se budete pamatovat názvy firem, pamatujte si určitě firmu Arcadia, jak na lampy, tak na suplementy, tak si pamatujte klidně firmu Zoomet například, jo? Pro reptivit jako ideální směs těchto věcí. Mimochodem, tyhle firmy se mnou spolupracují a spoustu z těch věcí, které vám tam říkají, do svých výzkumů už zohledňují. Například firma, což je Mercedes mezi suplementami, jsou suplementy obecně pro plazy a speciálně pro chamelony. Mercedes je firma, teď jsem ji říkal, Arcadia. Jo? Oni postavili novou řadu suplementů na základě mýho výzkumu. Jo? Já vám o něm za chvíličku řeknu. Tak. No a nahoře, co nejširší spolupráce. Co nejširší spolupráce, celý svět, my žijeme v tak geniální době, že prostě já teďka můžu vzít tady ten nesmysl a zavolat kam bráchovi, který je na Novém Zélandu. Já můžu zavolat kolegovi, se kterým jsem se bavil včera, můžu udělat telekonferenci tady, já ji můžu připojit, když budete chtít. Jo? My nemusíme, nemáme žádný, že se dřív lidi museli sednout do kočáru a jet měsíc, aby dojeli spad z Petrohradu do Karlových Var. Teďka nemusíme, jo? My můžeme komunikovat. A proč to neděláme? Nebo proč to neděláme kvalitně? A nebo pojďme to dělat kvalitně, my se snažíme, jo? Facebook, jo? Já ho nesnáším, protože je to samozřejmě nedemokratický, jak desi, co si, ale jako platforma pro to, aby si lidi byli schopni vyměňovat názory, zkušenosti, informace, je naprosto geniální a je vlastně zadarmo. Jo? Tak toho využijeme. Jo? Co nejširší spolupráce. Nemusíme, protože jak bych to řekl, celá ta ekologická nika, jo? Celý to prostředí je tak široký, že se nemusíme bát, že prostě budeme konkurovat někomu, Ježíši Maria. No tak odchováte ty chamelony a co, myslíte si, že prostě je neudáte, nebo co, všechno v pořádku. Nejsou tady žádný zájmy, které bychom si museli chránit a já jsem toho zářným příkladem. Ode mě nikdy nikdo neuslyšel a tohle to ti neřeknu, protože to je moje know-how. Vždycky jsem všem všechno řekl, jo. A jsem kvůli tomu prostě jako méně úspěšný, nebo si mě lidi míň váží, ne, pichaj do mě prstem úplně stejně a váží si mě úplně stejně, jako kdybych to nedělal, tak si váží určitě míň. OK? Tak, a tyhle ty věci je potřeba prostě jakoby mít v merku a makat na nich, jo. Ten výzkum, jo, je klíčový, my prostě potřebujeme vědět, co to dělá, potřebujeme ty nový výzkumný výsledky vědět, jo. Každý z těch slov, který tady je za pil, jo, tak u mě, když se řekne pil, tak jo, mi se odebírají knížky, jako, jo, protože to je jedna z věcí, kterou jsem já do chamelonologie velmi silně a obrovským jakoby tlakem dostal. Jo. Začal jsem s tím v roce 2012 na jedné konferenci ve Spojených státech, kdy jsem prostě o tom poreferoval a všichni mě koukali, říkali, jako jo, co říkáš, dává sice smysl, ale trvalo to prostě zhruba 10 let, nebo 8, než se to stalo standardem. Ale lidi, stalo se to standardem. A neumíte si představit, co jsem si vyslechl kvůli pilu a kvůli prachu a kvůli mlze z různých kruhů, zejména takových těch skalních teraristů. Jo? Takových těch, co prostě už měli tu svou technologii, už prostě 20 let to chovali. Jo? Teďka přichází Nečas a říká, ty mi nedáváš pil? No to je blbě, dávej jim pil. Jo? Já jsem si vyslechl od toho, že jsem idiot, protože bylo zpochybněno moje vzdělání, pochybněno má dobrá vůle, až po to, že jsem dostal několik anonymů o tom, že by si přáli, aby mě srazilo auto, když budu přecházet přes silnici. Jo? Do téhle té míry jsem si připadal jak Giordano Bruno, jako, vykladám něco, kvůli čemu mě musím si uříznout jazyka a zabít mě. Jako, jo? Ale OK, já mám tělesnou konstituci dobrou, mám velký kamarády, tak jsem prostě to na ty svý ramena vzal a prostě protlačil jsem to do konce a prostě pil pro chamleny dobře. Proč? Protože to úplně jednoduchý, to pochopí 12-letý děcko, jo? A proč to nemůže pochopit 50-letý chlap? Chamloni žerou ve svolné přírodě
hlavně opilovače. Opilovače to jsou co? To jsou hmyzáci, zejména, jo, hlavně hmyz, který se účastní procesu opilování. A při té příležitosti se tím pilem potřísní. Někteří opilovači, jako například včely, jo, se jim nejenom potřísní, ale do těch kapsíček na těch zadních nožičkách, těch rousků, ten pil dokonce účelově sbírají. A kromě toho, že ten pil sbírají, tak aby vůbec do toho místa, odkud ten pil sbírají, doletěli a vrátili se zpátky, tak v tom úle žerou něco, čemu se říká včelí chléb, což je zase jenom pil smíchaný s medem, s nektarem, se slinama a s nějakými ještě jinými látkami, což je jejich potrava, jo? aby dostali dostatečné energie, aby tam doletěli. Takže já když si zavřu oči, jo, a řeknu, já nevím vůbec, co to ten pil je, ale kurňa 70-80% té potravy je potřísněno touhletou látkou po desítky milionů let, to ty zvířata musí buď to nutně potřebovat, anebo minimálně už na to musí být jakoby nastavený, že je to normální součást jejich stravy, tak já nebudu koukat doleva doprava a prostě jim to dám. Jo. A když jsem chytřejší, tak udělám to, co jsem udělal samozřejmě já, že jsem začal o tom pilu si studovat věci a zjistíte na naprosto úžasné záležitosti, které jsou nejenom výborné pro to, abyste dobře chovali chamlony, ale pro to, abyste žili sami dobře. Jo? Že pil, to je prostě panacea, to je strašný, co v tom pilu, v pilu je všechno. Jo? V pilu jsou všechny aminokyseliny. V pilu jsou všechny vitamíny, včetně provitamínu. Jediný vitamin, který tam není, není tam procesovaný vitamin A, ale pro vitamíny A tam jsou. Jo? Jsou tam všechny stopové prvky. A jsou tam látky, jako je například propolis, který fungují jako přírodní antibiotika. Jo? A teď, když já jsem tohle všechno zjistil a dával jsem si věci dohromady, tak prostě nastaly takové ty heuréky malinký, jo? A někdy i velký. Na jaký infekce chameleoni nejčastěji umírají v zajetí? Kdo víte? Na respirační infekce. Jo? Na respirační infekce. Proč? Co to jsou za nemoci? To jsou nějaké specifické nemoci? Ne. To jsou takzvaní, epidemiologi vám řeknou, to jsou lufťáci. To jsou bakterie, které jsou přítomné všude. Jo? To je pseudomonas, aeromonas, podobné prostě gram negativní bakterie, které dýcháme dnes a denně, a ne dnes a denně, každou sekundu my je dýcháme, my v nich vlastně žijeme. A oni na to umírají. Proč na to umírají? A proč na to umírají v zajetí a neumírají na to ve volné přírodě? Protože pil. Protože oni, jak žerou ten pil, tak ve své podstatě si dělají antibiotický štít proti těmhle s těm bakteriím, oni ho sežerou ten pil, sežerou tebou, nadýchají se té potvory, ale už mají antibiotika, který prostě říkají, jasně, bakterie šup, mrtvá, jo? A tím pádem oni přežívají v té volné přírodě, jakoby nadopovaní těmahle látkama, jo? Nemluvě o tom, že samozřejmě všechny ty nutrienty, všechny ty výživné látky, které jsou v pilu obsaženy, zvyšují obranné schopnost toho organismu, pomáhají jejich imunitě, aby fungovala líp. Jo? Dodávají celé spektrum všech těch látek, které to zvíře potřebuje, a ty, které nepotřebuje, tak prostě vyloučí. Proto pil. Jo? Jak může někdo prostě nedávat chamlonům pil, já to nechápu. A naštěstí tady tohle už se pomalinku etabluje v těch světových skupinách a říká, jasně, pil to je standardní věc. Super. 8 let mé brutální práce a propichování jazyku, jak je u Jordana Bruna. A další věc. Podíváme se na prach. Jo? Když chytnete chamlona ve volné přírodě a podíváte se mu na tlapinku, tak on má špinavou. Jo? A je skoro jedno, jestli je to v poušti, kde je prachu spousta, anebo je to v deštném pralese. Co myslíte, je v deštném pralese prach? Ona tam prší, tam mlhá vlhko. Je tam prach nebo není? Je. Že prach je všude. Jo? Přednedávno mě moje přítelkyně z Nižního Novgorodu v Rusku říkala, že měli bouřku a v rámci té bouřky jim napadalo na auta písek ze Sahary. Červený písek ze Sahary. Je to možný? Je to nejenom možný, je to denní realita. Vy nepotřebujete, aby ten pil je v ruštině prach, aby prach vznikal tam, kde se pak jako konzumuje, nebo kde se naopak. Jako, jo,
písek ze Sahary, jo, zasahuje celou Evropu, dokonce i k nám zalítává několikrát ročně, za Alpy, které jsou přes 4000 metrů vysoko, zalítává, jo. Prach ze Sahary se dostává do Karibiku, úplně v pohodě, jo. Protože se dostane se nějakým tím vzdušným proudem nahoru, no pak to letí kamkoliv a pak to kdekoliv spadne. Když si v deštným pralese, klidně i po dešti, vezmete čistý bílej kapesník, chlapi, jo, dámy vás za to budou milovat, jo, a otřete ty lístky, po kterých chodí tam leze chameleoni, tak ten kapesník bude špinavý. Jo. A teďka, co je to prach? Jsou dva druhy prachu, zásadně. Jo. Je prach vulkanický, jo, který jo, pod obrovským tlakem do toho vzduší posouvají u vulkány. Ten se stává zejména z oxidu křemičitého, SiO2. Jo? Ten je k nám k ničemu. Ale kolik takových živých vulkánů na světě existuje? Jo? A drtivá 95% ostatního prachu má za základ jakou hladku? Tak aby se to dostalo do vzduchu, aby to se to z šutru dostalo do vzduchu, tak ten šutr musí být jaký? Měkký. Jaký nejměkší šutr, který je všude? Pískovec? Vápenec. A vápenec. Jo, pískovec vlastně už je, jo? Jinak přeměny a v něm je mimochodem taky vápence spousta, že to, co pískovec lepí dohromady, to je vlastně vápenec, jo? Takže vápenec, jo? Prach? To je téměř čistý vápenec. Zkuste pozbírat prachu, kousek, zalijte, zakápněte to tím octem a bude vám to takhle tak krásně pěnit a bubla. Jo? A to je ten důvod, proč potřebujeme chameleonům dávat na každý sousto čistý vápník. Respektive čistý vápník se tomu říká, je to ve skutečnosti čistý uhličitan vápenatý, čistý vápenec. Což je to stejný, jako z čeho máme kosti, což je to stejný, z čeho se dělá jak se jmenuje? Ježišmarja. Biomin H. Jo? Ten se mele z vaječných skořápů. To je ta stejná látka. Jo? Ta stejná látka. Proto jim to potřebujeme dávat s každým soustem. Proč? Protože oni to s každým soustem do sebe dostávají. A protože to dostávají ve větším množství, než je potřeba, tak i v tom zajetí my to musíme v tom větším množství dodávat. Jo? Protože je to živý organismus jako každý jiný. Když něčeho dostáváte hodně, tak s ním moc nehospodaříte. Když něčeho dostáváte málo, tak si to schraňujete a někde to ukládáte, dáváte si na to bacha. Jo? Oni žijou v prašném prostředí, takže s prachem zacházejí tak, jak to přijde, tak to vyleze. Právě proto jim to musíme dělat v zajetí tím stejným způsobem. Jo? Neexistuje žádná jiná alternativa. Mlha. Znáte příběh Můj s mlhou? Neznáte? Podívejte se. Za normálních okolností, já jsem to dělal leta velmi podobně, až mě to pak trklo, my děláme co? My předpokládáme, že chameleoni jsou bezvadní, když jsou živí, že? Když lezí, když povolí těma očima a tak dál. Jo? No a když spí, tak spí, že jo? To je, jak kdyby byli mrtví. Takže my děláme všechno pro to, abychom se těm chameleonům jakoby zkulturnili ten jejich den, jo? A když spí, tak se na ně vyflákne. Je tak? Tak, a to je chyba. Protože když chameleoni spí, tak spí. To není, že jsou mrtví. Oni co dělají, když spí třeba? Co dělají? Jdou trávy. Tráví třeba, jo. Co ještě dělají? Určitě to dělají, protože když to neuděláte teďka minimálně 10x za minutu, tak se tady zamknete. Oni dejchají. Jo, bacha, oni nejsou mrtví, oni dejchají, protože to, že jsou v takovém tom letargickém stavu toho spánku, jo, to neznamená, že jsou mrtví. A teďka, co probíhá v terárku? Tak v terárku prostě ráno svítíme, zapneme tam ty lampičky, že jo, prostě posvítíme, aby viděli dobře, jo, a teďka přiletíme k tomu terárku, zase postříkáme jim to, že aby si voli vzali tu vodičku z těch lístečků a tak dále, že pak je krmíme, jo, pak je zase pošplícháme, že jo, a tak dále, jo. A ve skutečnosti způsobujeme něco, co je zvláštní. Když je teplota vysoká, tak je v teráriu vysoká vlhkost a v noci, já mám v tom paneláku, kde je 35 stupňů nebo procent vlhkosti, nebo i méně než 30 stupňů vlhkosti a necháme je v tom spát. No ale my jsme vyrvali z přírody, například ty jemeňáky, kteří nežijou v poušti, a dokonce kdyby žili v poušti, tak je to stejný, jo? Oni žijou vysoko v horách,
Oni žijou v tom místě, kde jsem já je sbíral. To má 2000 metrů nad mořskou výšku. Jo? A já jsem tam nikdy nebyl schopen je studovat moc dlouho do noci, tak v 11 je potřeba rychle najít auto a rychle se vrátit do hotelu. Víte proč? Protože není nic vidět. Protože taková mlha, že není nic vidět. A oni celou noc sedí v té mlze. Já jsem se tam jednou zaběhnul, ale jsem fakt nebyl schopný najít to auto. Jo? Takže, a pak ve dne, že jo, teda jako to všechno ráno oschne, jo? Řekněte, rosa, budou volizovat rosu. Kulový volizujou rosu. Ta rosa je pryč a vypářená ještě dřív, než oni se k ní vůbec dostanou. Že oni rozmrznou, než proloupnou oči i prokouly, tak všechno ta rosa udělá. A je pryč. Jo? Celý den nízká vzdušná vlhkost a teplo. A v noci mlha, čili 100% vlhkost, jo? A chladno. A my jim dáváme co? My dáváme přesně naopak. No to se nedivme, že nám chcípou. Jo? Se nedivme, že nám žijou ne 16 let, jak můžou, ale 3-4. Protože to dostávají naopak. Zkuste dát chamronu v noci mlhu. Přestanou pít. Proč? Jak jsem to zjistil? Hrozně jednoduše. Když jsem to všechno zjistil a došlo mě o to, co go, tak jsem jel do Ománu. Tam jsem si našel 10 chamronů, kteří seděli po větvičkách ve dne. Označil jsem si to na mapě, věděl jsem, kde jsou. Pak jsem počkal, až slunce zapadne, až chamroni usnou. Pak jsem si je objel, každého chamrona jsem vzal, sundal jsem ho z té větvičky, kde seděl, zvážil jsem ho, utřel jsem ho, zvážil jsem ten papírek před a po a posadil jsem ho zpátky na větvičku. Pak jsem si jel na 3 hodiny vyspat a pak jsem ve 4 hodiny ráno jel znova. Ty stejný chamrony z té stejné větvičky jsem zase sundal, zase jsem je zvážil, zase jsem je utřel, zase jsem zvážil před a po ten papírek, jo? A posadil jsem je zpátky na větvičku. A víte, co jsem zjistil? Oni ty svině jsou ráno těžší. To je záhada, co? Jak může být chamík ráno těžší? Tak jsem začal přemýšlet, tak jak může být ráno těžší? Jasně. Jo? Pije v noci a pije divně, jo? On sedí, on se nehýbá, on fakt se nehýbá. Jako, to můžete si tam dát kameru, on se fakt nehýbá. On to jak usne, tak se ráno probudí, jo? Takže, žrál, nežrál. Mohl by stěžknout ze žrádu. Mohl by nabít nějakým metabolickým procesem, že by něco strávil a přidal tam v ty molekuly toho vzduchu, toho kyslíku, aby no ano, může, ale to neměřitelné. Jo? Ty rozdíly byly u třeba 70 až 100 gramových chamelonů, byly až gram. Až gram. Jo? To neuděláte metabolicky. Jediná varianta je, oni to nadechali přes tu mlhu. Pak jsem dělal různý pokusy. Dokonce jsem udělal pokus, a proto říkám, že to, co se snažím tady vykládat, já se snažím to dělat a snažím se do toho ty lidi tahat. Já jsem udělal obrovskou skupinu, kde účastnilo asi 50 lidí z celého světa. A domluvili jsme se, kupte přesnou váhu na desetiny gramu, kupte mlhovadlo a pojďte uděláme ty pokusy stejně. Jo? A zjistíme, jak to funguje. Po celém světě to funguje úplně stejně. A můžu vám prozradit něco, co vyjde zhruba během měsíce jako článek, který doufám, že bude další jakoby základ pro relativně velkou revoluci v chování nejenom chamelonů, ale jiných zvířat. A to je ta mlha. Zjistili jsme následující věc. Když je mlha, když ten chamelon spí v noci v prostředí, který je suchý, čili v tom našem panelákovém bytě, kde má 30% vzdušné vlhkosti, tak vám přes noc zlehkne. Jo? On se vysuší. Proč? Protože venku je malá vlhkost, vevnitř je 100% vlhkost v plicích, on vydechuje 100% vlhkost a protože nenadechá zpátky, jo? Tak ztrácí vodu. Což se mimochodem děje nám taky. Proč chodíme ráno a pijeme? Jo? Proč Japonci říkají, každý člověk, když ráno vstane, měl by vypít? Japonci 2 deci, že jo? My 4-6. Proč? Protože vydejcháme vodu. Jo? Takže suchý vzduch vysušuje. Velký překvapko. Ale je to skutečně tak. Suchý vzduch vysušuje. Když těm chamelonům dáte vysokou vzdušnou vlhkost, začíná to fungovat někde od 85% vejš. Jo? Tak jako toho chamíka tam dáte ráno, tak ho sundáte a váží stejně.
že vysoká vzdušná vlhkost zamezuje té desikaci, zamezuje dehydrataci, jo? Zamezuje tomu, aby se ten chameleon prostě zlehknul a zamezuje tomu, aby ztratil vodu. Ale vodu mu nedodá. A když mu dáte vysokou vzdušnou vlhkost a mlhu, tak vám stěžkne. Protože z mlhy on je schopen přijmout tu vodu a přijmout. Jak? To vám já zatím neřeknu, já nevím. Na to musíme udělat nějaký pokus. Já jsem se bavil s mnohými fyziology a říkali, to je strašně těžký, jak tohle to pak jako, jo, vevnitř na malinkých zvířatech. Asi nezjistíme, jak to přesně dělají. Máme dvě teorie. Jedna teorie říká, teorie o praxe, to i u jiných zvířat, například u člověka funguje, takzvaná nebulizace. Jo, lidi, kteří mají respirační problémy, tak jsou schopni do sebe dostat léčiva, jo, zejména astmatici a tak dále, tím, že vdechujou mlhu, ve které je, jo, rozbitá ta voda, ve které byl rozpuštěný ten medikament. Jo, a vdechujou ho, plíce mají schopnost rezorbovat malinké kapénky vody, které jsou zhruba v rozměru kapénky vody, která je obsažena v mlze. Jo. To je zřejmě jeden z mechanismů. Druhý zřejmě z mechanismů je, že v okamžiku, kdy ta voda proudí těma choanama, jo, jakoby nosní dutinou řeknu, tak tím, že to ten vzduch proudí pod tlakem, jo, oni vlastně udělají pod tlak v plicích a on tam proudí, on zrychlí svoji rychlost. Jo. Když zrychlí svoji rychlost, tak ze stavové rovnice plynu to způsobuje snížení tlaku a to sníží rosný bod. Což znamená, že zřejmě se jim na těch choanách můžou kondenzovat kapky té vody a oni jsou schopni polikat. Jeden můj kamarád z Ameriky říká, Petě, to je zajímavý, to by se dalo přece jako nějak zjistit. Já říkám, no to se dá zjistit, když nastavíš kameru, jo, infračervenou, noční, a natočíš celou tu noc u toho chameleona, tak jestli je to tak, tak bude spát v mlze a jednou za čas polkne. Možná to koupím. Tož to koupil, natočil celou noc a byl to zrovna chameleon Parzonův. Seděl, polknul. Seděl další hodinu, polknul. Takže zřejmě tam něco, jo. Tím samozřejmě jsme nedokázali, že je to ono, protože my nevíme, proč polikal, jo. Ale je možné, jo, že to bylo způsobené tímhle. Ale faktem zůstává, dáte chameleonu mlhu, oni vám přes den přestanou pít. Proč? Že oni pijou, protože si kompenzují to, o co přijdou v noci, když je zasušíme. Jo? Oni vlastně přijdou o dvojnásobek. Jo? Oni v noci, když jim nedáte mlhu, tak přijdou o tu vodu, kterou vlastně ztratí tím, že vydechují do toho suchého vzduchu a ztratí to, co by normálně vypili. A proto velcí chameleoni, třeba u meleráku, Triopteros meleri, takovýhle krásný zvířata velikánský, je známo, že prostě jsou notoričtí chlastometři, jo, prostě oni pořád chtějí pít. Oni nechtějí pít vůbec, když jim dáte mlhu. Já jsem je dokonce rozmnožil a měl jsem je víc než půl roku, nedostali ani mililitr kapalné vody. A ta samice byla úplně v pohodě, snesla úplně v pohodě, víc se rozmnožil jsem je. Jo? Bez jediné kapky vody. Proč oni pijou? No protože oni váží kilo a půl, a což znamená, že oni potřebují vypít aspoň 3 až 4 ml, jo, tím dýcháním v noci, aby se napili. A to je přesně to, co oni pak pijou ráno, když jim nastříkáte na ty listy, protože oni se probudí, jo, úplně vysušení a potřebují se napít. Když jim dáte mlhu, nepijou. Teďka, poslední, lidi říkají, a když to jedno, jak do toho zvířete dostaneme tu vodu. To není jedno. To není jedno, protože po miliony let ji dostávali tím, že to dejchali. Tak není jedno, že je teďka nutíme pít. A já můžu říct, že to skutečně není jedno. Způsobuje to jeden průser u chameleonu. Typická věc je, že chameleoni mají v zajetí výrazně měkčí les, kdy takový mazlavý hovínka. No? Protože ty hovínka jsou obalený v takovém slizu. To je důkaz chronický, lehkýho zánětu střev. Jo? Jak k tomu dochází? Protože jim nutíme k tomu, aby pili velké množství vody, tak dochází k takzvané osmóze. Jo? Buňky, jo? Jsou pytlíky s vodou, respektive pytlíky s fyziologickým roztokem. Tam je voda a sůl. Jo? A zvenku, když dáte vodu,
Tak to způsobí osmózu, že jo? Osmóza je co? Osmóza je jev, kdy se dvě prostředí, které mají jiný osmotický tlak, čili jinou koncentraci, jo? Snaží tu koncentraci vyrovnat, aby byla rovnováha. A nevyrovnávají tím, že si předávají tu sůl, ta je držená vevnitř, jo? Ale předávají si rozpouštědlo, což je v tomhle případě voda. Takže když máte venku čistou vodu a vevnitř máte sůl s vodou, tak to způsobí co? Že voda se je nasávána do těch buněk. A teďka lidi říkají, no buňka je přece elastická. Buňka je kulově elastická. Buňka není vůbec elastická, to je pytlík, který se prostě naplní. Jakmile se naplní, tak do toho dostanete o 4 molekuly vody víc. A on udělá co? Praskne. A když praskne, tak udělá mikrotrauma. To mikrotrauma, to je prostě malinké zranění, které samozřejmě, jo, plné živin, že jo, tam jsou organely, které se z toho vysypou. A šup, tady máme lufťáky, už tam máme bakterie, které jsou vevnitř v těch střevech a už nám nahlodávají tu stěnu a už způsobují sice lehkou, ale permanentní infekci. Jo? A ta infekce se projevuje například nedokonalým trávením. Není to jedno, jestli to dostávají takhle nebo onak. Oni tu vodu potřebují dostávat a potřebují dostávat tím způsobem, na který jsou zvyklí. Je teda suchá taková šiška jako správná. Je super. Když je suchá, podívejte se, ve volné přírodě drtivá většina chamelonů, kromě vysokohorské, když se vykálí, tak ve volné přírodě to hovínko vezmete a takhle se tak ho rozdrobíte. Jo? To je normální fyziologický stav. V zajetí ho drtivé většině případů nedosahujem. Jo? Většinou je to hovínko, že se dá jakoby rozetřít. Jo? Ale my ve vaší skupině, pardon, máme i mlhovač, i ránovosí. No jasně, správně. Správně. To rosení si můžete nechat od cesty, když zjistíte, že už to není potřeba. Jo? Já se snažím, a vždycky, když se podíváte na všechny moje care sheety, tak nahoře je napsané jednoduše, správně a bezpečně. Jo? Já jsem, pardon, jednoduše, bezpečně, jo? Ty tři věci. Jo? Já se snažím, aby to bylo jednoduché, aby prostě to bylo udělatelné, aby to nebylo prostě za 5 000 korun něco se muselo udělat, aby to bylo správně, což znamená, že to všechno souvisí s tou přírodou a tak dál, ale aby to bylo taky bezpečné, což já znamená. Já dobře vím, že se dá udržet ten chamelon jenom na mlze. Ale co když tam budete mít příliš velký zproudění vzduchu, nebo u vás nebude 35% vzdušná vlhkost výchozí, ale 20%. A už to nebude stačit, takže já říkám, hele, podívejte se. Jo? Správná chamelonní hydratace vypadá jak? V noci mlha, ráno pošplíchat a kdo fakt jako chce být super safe, tak dá ještě kapátko někdy dopoledne. Jo? To, že oni se na to můžou vykašlat, je super, to je jejich volba, jo? Ale máme tam ten backup, aby to nebylo nebezpečné. Vždycky pojďme, jakoby, jak říkají Američani, better safe than sorry. Jo? Radši bezpečně, než jo? být prošvihu. Já jsem se chtěl zeptat, jak správně mlhovat. Jestli jako třeba v nějakých kratších úsecích celou tu noc, nebo třeba intenzivně ráno před probuzením, nebo jak? Tak, podívejte. Já vám řeknu, jak je to v přírodě, a pak vám odpovím na to, co říkáte. V přírodě a ta mlha se válí. Jo? A to je zase, to jsou věci, které my vnímáme velmi subjektivně, velmi blbě. Podívejte. Nedávno jsme to řešili tady s kolegama taky. Jeden z nejdůležitějších faktorů pro to, aby se chamelony cítili dobře, je pohyb vzduchu. Jo? Musí se hýbat ten vzduch. Ten vzduch se hýbe různě v průběhu dne. V noci více stojí a přes den se hýbe víc, jo? Ale pořád se hýbe. A představte si vánek, jo? Vánek, který za sekundu urazí jenom 10 cm. Vánek, který za sekundu, 21, urazí 10 cm, jo? Jsme schopni ho vnímat? Takovej vánek. Ani nebudete vnímat, to nepohne žádným lístkem, ani od osiky to nepohne lístkem. Ale tenhle ten vánek v metru kubickém vymění vzduch za 10 vteřin. Tenhle vánek, který my si ani nevšimneme, vymění v tomhle kubickém metru, což je, řekněme, mravná velikost normálního chameleonního terárka, celý vzduch 6x za minutu. Jo? A teďka se pojďte, v jakých našich terárkách se to děje. Jo? Když pak já žvu na ty lidi na těch fórech, říkám, proboha, to nestačí, tam ten páseček dole a páseček nahoře, to prostě, jo,
jak dlouho jsi na výměně vzduch, půl dne pro Boha, jo? Takovýhle váneček, který ani nezaznamenáte, vymění celý objem vzduchu 6x za minutu. Jo? Nemluvě o normálním větru, který to prostě vymění za zlomek sekundy třeba. Takže důležitý je ten pohyb toho vzduchu. V noci se vzduch většinou hýbe relativně pomalu. Nebejvá, že by byla mlha a zároveň byl vychorec. Jo? Ono to pak nefunguje, ono pak ten rosnej bod nezafunguje a mlha není. Že jo? Nebo to jakoby rozfouká, to je fyzika. No a teďka, jak je to v zajetí? Taky se mě ptají. Tak jak mám správně mluvit? Řekni mi to, kolik hodin, jo? Na kolik, na šestku to mám nastaveno, na osmičku, Peťane, jak to má být? Já říkám, já nevím. Já jenom vím, jak je to v přírodě a vím, že v tom zajetí to musíme napodobit. Takže já vám řeknu ty hraniční varianty, jo? Varianta hraniční je, když máte flexárko, který je fakt hodně propustný, jo? Že minimálně jedna celá stěna a jedna celá ta plocha nahoře je z té sítě, jo? Že to fakt jako, jo, to teče ven. Tak já to mám třeba doma, jo? Tak tam mám puštěno 7 hodin na plnej výkon furt. Jo? A pak mám terárka, které jsou špatně, kde mám pootevřený dvířka, které jsou skleněný, které mají jenom vrch plnopropustný a mají málo toho větrání. A tam to dělám tak, že to pustím na 20 minut a pak to na 40 minut vypnu. Pak to zase pustím na 20 minut a pak to na 40 minut vypnu. A to funguje u mě, protože já jsem si dal tu práci, jsem u toho jednu noc seděl, jo, a měřil jsem si ty vlhkosti a říkal jsem, jak mi to spadne na 85, tak to zapnu znova. Jo? A nechtěl jsem, aby se to naplnilo se, a protože oni se mi tam zalkli tou mlhou. Jo? Musíte si to nastavit, musíte si to odsedět, musíte zjistit, jak to funguje. Jo? A zjistíte to zdravým selským rozumem a zjistíte to podle testu hydratace. Což znamená, vy musíte sledovat, v jakém tom hydratačním stádiu ten chameleon se nachází. Podle čeho se pozná hydratovaný chameleon? Nemá zapadlý oči, je to strašně nespolehlivý. Má dobrou barvu. Mívá dobrou barvu, nemusí mít. Jo? Podle barvy radši ne. Nemá zapadlý oči. Jasně, jste viděli moje video nedávno, že? Viděla? Neviděla? No tak koukejte na YouTube. Já udělal jsem video, jo? Takzvaný kožní test. Je to stejný jako u lidí. Vezmete kožní řasu, jo? Takhle si ji vezmete a pustíte ji. Když se vrátí téměř okamžitě, tak hydratační stav je v pořádku. Jakmile vám to zůstane viset a teďka se tam, jo, ta kožní řasa se buď to zůstane trčet, jo, anebo se velmi neochotně dostává do toho původního stavu, chameleon je dehydratovaný. Jo? Podívejte se na YouTube, je to tam ukázaný u kolegy tady ve Strážnici, jsme to krásně natáčeli. Jo? Měli jsme několik chameleonů, kteří byli v různém stavu a krásně nám to tam vyšlo. Jo? Kožní test. Další věc. Když na chameleona šáhnete, jo? A já říkám, nešahejte na ně, to nejsou zvířata na mazlení, ale šahejte na ně, když to potřebujete. Když potřebujete zjistit například, jak je hydratovaný. Když na něho šáhnete, když on delší dobu sedí, tak vám většinou každý zdravý chamik otevře tlamičku, že? A když je dobře hydratovaný, tak tam uvidíte sliny a ty sliny nebudou moc vazké. Takže uvidíte, jak ta slina prostě se natáhne a někam se prostě jakoby odendá. A když bude málo hydratovaný, tak se většinou, buď to, uvidíte, že ten vnitřek té tlamičky je takový voschlej, jo? Že tam nejsou vůbec sliny, anebo když tam uvidíte slinu, tak on se natáhne, jo? A protože je vaská, tak bude držet. Jo? To je další znak, jako, protože ho poznáte, že ten chameleon je hydratovaný. Ne v ten den, ale v průběhu delšího. Co ještě je dobrým důkazem dobrý hydratace? Moč. Moč. V jakým... Kdo to řekl? No? Jak? Podle čeho tam poznáme? Přesně tak, jo? Víte dobře, že plazy nečůrají tak, jako čůráme my, jak čůrají savci prostě tekutým, ale vytváří takzvané uráty. Jo? To jsou soli kyseliny močové, je to taková ta bílá část toho hovínka, že jo? A ta bílá část má dvě části, zpravidla. Bílou, vypadá jak pasta, jo? A na ní takový oranžový krystalky. Jo? To je způsobeno to tím, jak i u nich fungují ledviny, že oni se snaží s tou vodou fakt skutečně hospodařit velmi efektivně, takže tu moč tvoří, ale zároveň ještě refiltrují. Tím pádem vzniká ta druhá frakce. Jo? A
Já jsem to, na to přišel v přírodě, včera jsem se o tom bavil s Američanem, zase na ně tam hulákali. Ne, musí to být bílý. Já říkám, nemusí to být bílý. Říká, jak to víš? Říkám, já to vím, protože zhruba 200 chameleonů od zhruba 20 druhů jsem viděl ve volné přírodě v období dešťů, jak káleli, jo? A zhruba ten poměr toho oranžového k bílému je od 15 do 50%. Jo? Jakmile je víc oranžového než 50%, tak je té vody málo. Jakmile je méně než 15%, tak je té vody moc. A to dobře víte u všeho, jo? Prostě to je jak v tom vtipu, dovolím si vtip, jak přijde ta paní za tím svým manželem a říká, ty Dežo, dej mi, kup mi kilo šunky, ne? A on říká, dones kýbl vody. No, vypij to. Ona to vypije, říká, tak Dežo, už mě dej ten, ne, dej mi to kilo té šunky. On říká, dones ještě jeden kýbl, vypij to. On to vypije. Já tak koukám, co ještě chceš tu šunku? Říká, ty Dežo, už asi ne. Říká, vidíš, smedná si byla nehladná. No, co jsem tím chtěl trošičku říct v odlehčené formě, že cokoliv, co je potřeba, musíte dostat v té správné dávce. Ne málo a ne moc. Jo? Když je něčeho málo, tak nám toho, se toho nedostává. Když toho dáváme moc, tak to funguje jako jed. Jo? Voda. Je jedovatá nebo není? Je. Od 20 litrů nahoru do dospělého člověka je jedovatá. Kyslík. Potřebuje nutně k životu. Nutně, bez něho chcípne. A když ho dostaneme 100%, tak vydržíme řádově minuty. Jo? Protože všechno je otázka té dávky. Takže v obojí je to nejde. Velmi správně, jo? Barva těch urátů je strašně důležitá a důležitý taky je, aby v té moči nebyla voda. Když je v moči voda, tak to ukazuje na skutečně jako už destruovanou funkci ledvin a bohužel my někdy dospíváme k tomu, že ty chameleoni jsou dehydrovaní a někdy je fakt převodíme tak, že ta pasta, jakoby ten válček, který má vzniknout, on nevznikne. Chameleoni kydají takový, jakoby ty ptačí, jo, konstituce toho bílýho, těch bílých orátů. A to už je fakt, jako to už ty ledviny nejsou v pořádku. Jo? Takže to je další faktor, jak poznáte, že je hydratovaný. A poslední, taky velmi dobrý, je to naše oblíbené hovínko. Jo? Když to hovínko v tom slizovém obalu velmi nepříjemně a tak jako výrazně zapáchá, tak je to moc vody. Jo? OK? Takže to je ta odpověď. Jo? Hlídat ten jeho zdravotní stav jak v průběhu toho dne, tak v průběhu, řekněme, delší doby a sledovat, co se děje, no a přidávat, ubírat tak, až najdeme prostě tuto optimu. Dario. Mě by ještě zajímalo, jakou byste doporučoval jako vodu samotnou, protože třeba naše kohoutkovka je tvrdá jak šlak. A to dát jako do mohovače, to je jako docela rychlý. No podívejte. Já vám to řeknu v několika rovinách, jo? Rovina Pán Bůh, jo? Pán Bůh říká, že to, co z toho nebe padá na zem, je destilka, jo? Ona to není úplně destilka, protože to chytne trochu nějakého prachu a pak se to na něčem ještě, jo, něco to nabere, ale je to technicky téměř destilka. Takže jestli říkáme, hele, v rozumné míře simulovat přírodní podmínky, tak když tam dáte destilku, anebo vodu z reverzní osmózy, což je nemlich da zelbe, jo, tak určitě neuděláte chybu. Jo. Ta fyziologie je na to po miliony let naučená, protože oni jinak vodu nepijou. Oni nepijou minerálku, oni nepijou vodu z potoka, oni nepijou vodu z žádného vodopádu, oni volizujou vodu, buď to z oblak, že, když už teda tu tekutou dostává, tak buď to teda dešť, anebo rosu. Jo? To je obojí destilka. Když já se, co to je řekněme, když řeknu rozumně nasimulovat, tak jak to říká Pán Bůh. Jo? A já když od toho trošku odstoupím a řeknu rozumně, tak řeknu, OK, ale je to fakt skutečně nezbytně jakoby nutný, jo? Jako kolik vlastně těch solí, které oni dostanou do sebe, zbytečně tam je. A pak řeknu, hele, je-li to normální pitná voda, jo? Tak já za svých 35 let, co s těma chamikama dělám, jsem používal hlavně pitnou vodu normální a nikdy s tím nebyl žádný trouble. Jo? Čili, a mluvím o tom, že já vám to nejsem schopen samozřejmě vyrvat z kontextu a říct, tenhle ten chamelon pil takovouhle vodu a nikdy s tím nebyl trouble a tudíž já vám to podepisuju prostě svou krví. Jo? Ale prostě chameloni se mě dožívali 12-14 let. Jo? A tudíž
všechny ty faktory byly v pořádku. Jo? Včetně té vody. Kdyby ta voda byla tak strašně důležitá, tak by se ti chamloni těch 14 let nedožili. Jo? Takže no, řeknu takový ten rozumná varianta je, když to pijete vy, tak to může pít ten chamelon a není v tom žádný velký trouble. A samozřejmě do toho pak vstupuje i ta logika nějaké té efektivity a řekl bych ekonomického rozkladu toho, jak pak zacházím třeba s těma mlhovačema, jak zacházím s těma tryskama, protože čím tvrdší voda, respektive čím větší obsah soli v té vodě, že jo, tak tím víc se nám zanáší ty trysky těma solema, tím víc se ta piezoelektrická membrána tím zanáší, jo, a tak dál. Já vám to řeknu tak. Když máte jednoho chamika doma, tak máte klidně dost peněz na to, například ten jeden chamik vás nebude stát žádný peníze, když prostě budete používat ve flašce stolní anebo dokonce kojeneckou vodu a budete mu ji dávat úplně v pohodě. Jo? Nemusí to být destilka, tohle je úplně super. Jo? Když máte dobrou vodu z kohoutku, což část Brna má třeba z Březové, jo? Já to piju úplně v pohodě, taky to dávám chamiku. Jo? Když máte fakt tvrdou vodu, tak bych to tam prostě jakoby nedával. Jo? A pak to má ještě estetickou pakárnu, že jo? Když dáte hodně tvrdou vodu do mlhovače anebo do ostřikovače, tak se vám to rozstříká po celém tom terárku a pak máte ty stěny takový zamlžený, protože musíte vážit, co jakoby potřebujete. Jo? Nebyl bych v tom hysterický, jo? Rozhodně bych jim nedával minerální vodu, jo? To je blbost, protože na to fakt nejsou zvyklí, ten obsah těch minerálů by mohl uškodit, ale co můžeme pít my, až do destilky, tak v tomhle tom rozmezí bych jim to v pohodě dával, podle toho, co vám vyhovuje, ještě z těch jiných úhlu pohledu. No a vy, kteří máte prostě doma s logickou, že jo, tak vám už se vyplatí jít i v těchhle z těch věcech, řekněme, do rozumného řešení, což není kupovat destilku, a což je mít doma kolonu na reverzní osmózu, že jo, a používat to například z toho, že když máte jako desítky zvířat, tak už se to vyplatí. A pro jedno zvíře bych jako je to takový jako, jo, lard por lartismus, jak se říká, jo, to je umění pro umění už. OK? Ještě nějaký dotaz, rychle? Já. Ty máš dotaz ještě? Jo, tak víno. Tak na to jsem nebyl nachystaný. Když já to piju, No, když to piješ ty, a víš, jak ti potom bývá, jo? Co bývá ještě? Takže, a tak můžeme pokračovat tady v těch věcech, hned vám řeknu, jo? DNA, to bylo přesně to, pojďme se dívat na to, jak to funguje. Lidi třeba říkají, Peťane, ale prostě v té volné přírodě, tak si to představ. Tam jsou chameleoni přece taky v té situaci, že tam musí probíhat inbreeding v těch populacích. Jo? Když se jich vylíhne 50, jo? Tak to přece není možný, aby. Já říkám, děcka, to sice říká zdravý lidský rozum, ale dáme si velkého bacha. Jo? Při posuzování všech takových jako složitých systémů je potřeba na jednu stranu používat zdravý selský rozum. Jo? Říct, no, tak jako, jo, to dá rozum. Ale pak pojďme počítat. Jo? A když počítáme, tak dojdeme k jinému závěru. K jakému závěru totiž dojde? V volné přírodě, za normálních okolností, když máte populaci, tak ta populace je v čase stabilní. Což znamená, že tam přijdete v roce 1987, bylo tam 50 chamelonů na hektar. Přijete tam v roce 2001, bylo jich tam 53 na hektar. Jo? Přijete v 2017, bylo jich tam 49 na hektar. Jo? Populace je plus, minus stabilní. K tomu se příroda vlastně snaží, jo? K tomu tenduje. Jo? Mít standardní, rovnovážný stav vždycky. Jo? No tak dobře, takže jestli teda je to takhle, tak když si vezmeme v úvahu, že chameloni jsou typicky jednosezónní zvířata, jo? A pak můžu těch sezon jako absolvovat několik, řekněme jednosezónní, tak mi řekněte, v stabilní populaci z páru jedna samička, jeden sameček, jo? Do dospělosti, o dva roky později, kolik z jejich dětí se dožije? 5%. 5%? Dva kusy. No. Přesně dva kusy. Jo? A je dokonce jedno, jo? U 5% jsme relativně blízko, jo? Ten odhad je dobrý. Jo? Proč? Protože je pak fuk, jestli ta samička snesla 32 jec. Dva. A nebo jestli snesla 4x po sobě, zase dva.
Protože kdyby ne, tak to stoupá. Jo? Tak to exponenciálně stoupá. Jo? A ti chamlí to víte, má 20, 30, 50, 70, 121 vec, když to tato přírodě ne teda, jo? Ale, jo? To by ten biotop neunesl. Dokonce ti chamaloni mají dokonce zabudovaný jakoby mechanismy, které brání tomu, že se to dělo. Jo? Oni se tendují prostě k tomu homogenně využívat ten biotop k tomu, aby se uživili nejenom jako jedinec, ale i na úrovni té populace. Jo? Takže ze dvou, dva. Což znamená, jestli ona měla 100 mladých, tak jich 98 umřelo. Jo? Z těch dvou, jo? Ty dva, co přežili, jo? Dejme tomu, že to bylo za jednu sezonu. Pak zjednodušme a uděláme to jako pesimistickou variantu. Bylo to za jednu sezonu, jo? V pohodě. Dva přežili. Aby se to množilo, musí to být sameček a samička, že? Jaká je pravděpodobnost, že z těch dvou, co přežili, to bude sameček a samička? 50 na 50. Že buď to budou mít dva kluci, nebo to můžou být dvě holky, nebo to může být holk a kluka, kluka holka, nebo kluka holka, jo? Je to 50 na 50. Takže je jenom 50% šance, že kdyby nakrásně přežili a dostali se k sobě, tak by se mohli spářit. A teď si vemte pravděpodobnost. Jo? Pravděpodobnost je jednoduchá. Ti dva, když se vylíhli z ty stejný dírečky v zemi, jo? Tak mohli běžet, představte si, že vylíhli a mohli běžet jenom lineárně. Jo? Jenom lineárně, prostě byl tam. Bylo tam stromořadí, jo? A tady bylo pole a tady bylo taky pole, jo? Tady byla voda a tady bylo pole a tady bylo prostě živej plot, jo? Oni mohli běžet buď to doleva nebo doprava, jo? Jaký je pravděpodobnost, že se potkají? Ten mohl ležet doprava a doleva, tam mohl ležet doprava a doprava, nemohl ležet běžet oba doprava, nemohl ležet doprava. Čistě je to vždycky 50%, jo? Takže 50% toho, že to bude samec samice, z toho 50%, že běželi stejným směrem, jo? A teďka si vemte, kolik směrů oni mají. Jo? To je absolutně nereálný, že by se oni potkali. Absolutně nereálný. Ale je. Jo? Ta pravděpodobnost je tak malinká, jo? Že na ní můžete sem téměř vykašlat. Nicméně samozřejmě jako v tom hraničním prostředku se stát může a samozřejmě v rámci evolučních jaksi procesů, když například jo, se na neobydlený ostrov dostane samice, no tak samozřejmě tam se ta populace stane jenom inbreedingem, tam se nestane jinak. Jo? Tam se zafungují jiný moudrý udělátka matky přírody, kterým se říká například přirozený výběr, že jo, který pak jako s těma zvířátkama taky zacvičí svým způsobem. Jo? Co? Už musíte jet, jo? Kolega mě upozorňoval, že prostě, až to přestane bavit, takže mi řekne, že už musí jet, jo? Tak, já to rychle dostvrknu, jo? Máte všechno, o čem jsme se bavili. A ochrana přírody. Pojďme to teďka nezabíhat, ale vemte si to tak. Já mám takový špruch, možná se s ním setkali někdy na tom netu, že když občas někomu pomůžu, tak mě lidi řeknou takový zvláštní český slovo, který je jaksi výrazem díku a vděčnosti. To slovo se jmenuje jak? Děkuji, ano, říkají děkuji. A já většinou říkám, neděkujte, zasaďte strom. To udělala? No, Leandr, když jsem má posílala fotka, vybavila pravou, ale... Jenom jeden? No tak ještě další. Představte si, kdyby každý člověk místo toho, aby říkal děkuji, zasadil strom. Kolik by tady bylo stromů? Jo? A proč vám to říkám? Lidi mě říkají, protože jsi blázen. Protože to přece... To, co děláš, to přece jako nespůsobí žádnej. To není... Ty jsi jeden, jo? A já říkám, mně je to jedno. Protože z kapek je moře, jo? A prostě a jeden strom navíc je o 100% víc, než bylo do té doby. O ten jeden, to je ten rozdíl. A když to udělá každý, jo, tak je to v pohodě. A kdo to má udělat jako první? Jo? No já to dělám. Jo? Zkuste podobným způsobem přemýšlet. Existuje společnost, já jsem s jejím spoluzakladatelem, jmenuje se Eden Reforestation Project. Mohl bych o tom vykládat dny, o tom, co oni dělají. Oni dělají to, že se snaží nacházet malinký zbytky původních lesů, pralesů a tak dál a z tohohle se snažit koncentricky zalesňovat s tím stejným způsobem, jak to bylo zarostlý dřív, jo, krajin. V současné době je to jedna z nejúspěšnějších privátních organizací, která se tím zabývá a výsledky jejich práce
a založení byly v roce 2004 teprve, čili to teprve před 16 lety, tak už jsou vidět ze satelitu. Jo? Jde to. Jde to, chce to jenom chtít, a je to po malinkých kouskách prostě vést tady tyhle ty naše ratolesti k tomu, aby přemýšleli trošku jinak, než jenom o tom vzít si čokoládu nebo co. Jo? Zasadit strom může každý. Jo? Každý, a dokonce může každý zasadit strom každý den, když na věc přijde. Ani to nepoznáme. Po cestě do školy může. Tak. A proč stromy? A proč stromy? Protože na stromech rostou chamolóni a chamolóni jsou dobrý a tak dále. Tak, dál. O tom člověku jsem mluvil, Mario Jungmann. Jo? V současné době skutečně ten naturalistický přístup, o kterém se bavíme, se jeví jako ten, který v té herpetokultuře chamelonu skutečně funguje a je takovým jakoby až protikladem proti tomu, co vidíte v, řekl bych, oblasti, které se říká spíš captive management, jo? V oblastech, které nejsou, kde se netýkají takových zvířat, jako jsou chamelony. Jo? Prostě tuhle, řeknu, možná si někteří tady na to vzpomenete, byl tady jen takový člověk, který dokonce bydlel v tomhle tom městě, který měl obrovský sny a měl chamelonu, furt chtěl chamelony a ze dne na den se na chamelony vysral a pořídil si rekový systém a začal tam pěstovat nějaký gekony. Jo? Místo chamelonů, kteří žijou v nádherných zařízených vitrinách, terárkách a tak dále, tak si pořídil šupliky. Jo? K tomu ta teraristika, zejména ta komerční, samozřejmě v současné době tenduje. Jo? Ale to není ono. Prostě to zvíře tam neudržíte, ta zvíře se tam necítí dobře a je prostě, podle mě tohle je ta cesta. Tenhle ten člověk, nejenom, že je to můj dobrý kamarád, ale je to špičkový specialista na chamelony, který celý ten kruh dělá. A hlavně dělá to, že rozmnoží cokoliv. Budete se ta chameleona a on snad jako ho naklonuje. To je neskutečný. Proč? Jako myslíte, že má za miliony prostě nějakého zařízení? Ne. On dělá jenom to, co je prostě potřeba. On tomu rozumí a velmi disciplinovaně, každý den, dělá to, co je potřeba. Krmí je, čistí je. K němu přijete domů, už to poznáte na první věci. Jo? Tak pána, toho, který chce odejít, a to poznáte taky na první. Tam přijdete k němu do sklepa, jo? A první věc, která je hned takhle za dveřma, je co? Podružka, rozumíte. Ne. Koštěmo. Čistidlo na ruce. U Mario Jungmana si můžete šáhnout na jakýhokoliv chameleona. Můžete se s ním pomilovat, jak dlouho chcete. Jakmile ho dáte zpátky do terárka, tak vám takhle před nos strčí desinfekční činidlo a musíte si umýt ruce. Jo? Ano, možná v 9 z 10 těch případů je to zbytečné. Ale ten jeden případ z těch 10 je ten klíčový, proč mu všechno jde a proč spoustě lidem spousta věcí nejde. Čistota. To naši dědové říkali taky. Jo? Prase je prase, no tak pod sebe sere. No a co? Chlínek musí být čistý. Jo? Jinak to prase dostane červenku a já nevím co. Jo? Čistota. A v tom přístupu, neříkám, že prostě tohle to spasí všechno, ale v tom přístupu o tom to celým je. Jo? Nedělejte žádný kompromis. Je to o jednoduchých věcech, ale dělejte důsledně a nedělejte kompromis. Jo? Tak. Dál. To je to, o čem jsem mluvil. Jo? A pas na zvíře. To je můj sen, aby prostě jako dobří chovatelé v okamžiku, kdy prostě předávají to zvíře novému majiteli, řekli, tady máš na něho občanku, jo? Tady se narodil, to jsou jeho data, to je jeho kód, jo? Tak pod tímhle s tím číslem ho najdeš u mě, anebo dokonce ve veřejně dostupné databázi, jo? A tohle je jeho dokument, abys věděl, do jakéhokoliv pokolení dál, jo? S kým ho můžeš, s kým ho nemůžeš dávat dohromady. To je trošku hudba budoucnosti, ale je to reálné. Výměna zkušeností, vzdělávání. Dělte se. A teraristika je výborná tím, že spoustu věcí si ti teraristi všimnou. Ale když třeba v té přírodě nebyli, tak nechápu, jak je to důležité, nebo nechápu, k čemu to je. Já jsem dokonce, a to kážu na dalším stránce, založil speciální časopis, který se jmenuje Archaeus, který se zabývá jenom chameleonem. Jo? Od vědy
No, no, můžeme popisovat nový druhy, fenomény a tak dál, přes tu herpetokulturu, čili teraristiku, až po kulturní aspekty. Teďka nám tam vyjde s kolegyní Žilkovou krásný článek o tom, že to zvíře, který našeptalo Evě v ráji, aby neposlouchalo Pána Boha, okusilo z plodu stromu poznání, nebyl had, ale byl vytvědom. Byl to chameleon. A fakt to vypadá, že to byl chameleon. Přečtěte si to pak. Jo? Všechny ty zkušenosti, interdisciplinární věci, chameleoni teďka vidíte všude. Jo? V designu, jo? Ve filmech, jo? Vystupuje jako hrdinové, v knížkách a tak dále. Prostě obměňujeme se těma zkušenostma, inspirujeme ty lidi. Čím víc nás bude, tím víc to celé zapadne do sebe. Jo? Čím víc chameleonů bude v zajetí, tím víc stromů poroste, protože tím víc lidí se potká s tím, neděkuji za strom. Jo? Já nechci si ani jedno děkuji, já budu strašně šťastný, když budou všude jenom stromy. A těch platform je samozřejmě strašná spousta. Jo? Od knížek, přes časopisy a tak dále. Přes akce tohohle typu, že jsme se tady teďka potkali, to je super, jo? Až po konference světového významu, já v loni jsem byl tady na Herpetonu 2019, tak jsem se tam dostal takovou pěknou cenu, nebo herpetologická organizace World Congress of Herpetology, každý 4 roky organizuje herpetologický kongres po celém světě. A v současné době, tak jak jsem říkal, všechno je, vitamíny jsou, lampy jsou, vyberte si, jaký chcete, máte velký terárko, 12%, jo? Máte malý terárko, dejte tam klidně tu kroucenou, jo? Potřebujete široký terárko, vysoký terárko, potřebujete cokoliv je, jenom si píchněte prstem a vydělejte na to kačky, jo? Všechno je k dispozici. Ona celá věc vlastně souvisí s tím, co my jsme vlastně zač. Celá historie lidstva je o tom, jak lidstvo vlastně se, jak žije spolu s přírodou. Na začátku jsme byli součást přírody, jo? Pak jsme se s ní snažili začít bojovat. Pak jsme od ní začali utíkat. Pak jsme ji začali znásilňovat. Jo? Pak jsme ji začali vnímat jako, že jsme ji tak znásilnili, že už jako bychom zase potřebovali se do ní integrovat. Jo? A v současné době občas děcko přijde a řekne, no kterým stromě tati roste to vepřový, co jsme měli minulej, to je pěkně to zapalení. Jo? Což nechápou, jako spoustu věcí, prostě, to možná trošku přehnat, ale prostě přestáváme tu přírodu cítit. A v současné době já bych si přál, a já tu tendenci vidím, je, že lidi si potřebují na tu přírodu šáhnout. Proto dělají dvě věci. Jednu věc, utíkají do té přírody, jo? Proč jezdíme na dovolení do přírody, proč chodíme po horách, jo? No protože máme plný zuby toho betonu už za ten pracovní rok a potřebujeme tu přírodu a chápeme to, že prostě nám tam doprčit nějak dobře v tom lese, jako, jo? Víme proč, no nevíme proč, nebo už teďka můžeme i vědět proč, jo? Kvůli efirům a čemukoliv, jo? Ale prostě utíkáme zpátky do té přírody a my můžeme udělat ještě jednu věc, kterou my všichni tady děláme, my prostě bereme si ji domů, jo? My můžeme urvat kousek té přírody a vzít si domů. A na rozdíl od těch gekončíků, kde vám všichni ti slovutní chovatelé řeknou, ne, sterilní prostě terárko, nic tam nemusí být, jo? U těch chameleonů vám každý odborník řekne, nejdřív terárko, čím větší, tím lepší. Čím blíž ono bude k té přírodě v těch pozitivních aspektech, tím líp. Takže kytky, živý větve, jo? Ať je to ekosystém. A pak tam jako třešinku, jo? Posadíte to zvířátko, jo, a budete se radovat z toho, jak to celý funguje. To je neskutečný, jak bohatá studnice zkušenosti je to třeba pro tu naši mladou generaci, která u toho může sedět místo toho, aby tlemila do těch palmpedů a hrála ty hry a čuměla na tu televizi. Jo? Ať koukají na chameleony v tom reálu. Ať se učí ne krmit tamagoči na herní konzole, ale ať pochopí, že prostě jo, chameleon prostě už 3 dny neměl nohu, tak teďka bije, no jasně. Jo? To je věc, která je nám strašně blízká, která prostě strašně chybí současnému člověku a právě proto nám spoustě věcí pak nefunguje ten zdravý lidský rozum, protože my ho nemáme kde načerpat.
tady ho jsme schopni v tom umělým, ohraničeným, ale přesto krásným prostředí načerpat. A právě proto ta chameleonologie a chameleokultura je vlastně vlajkovou lodí té teroristiky. Žádná jiná skupina živočichů nemá takovou odezvu, jako mají chameleony. To, co vám říkal. Zhruba stejný počet lidí chová chameleony jako všichni ostatní plazy. Jo? Nádhera. Ale tak dejme tomu skutečně to, co to potřebuje. Potkávejme se, kooperujme. A já jsem rád, že vám prostě můžu ukázat, že to skutečně děje, že z Čech tohle to skutečně teďka proudí. Jo? My můžete se podívat, kdož tam ještě nejste, tady mám facebookové stránky. Spousta informací, pořád, každý den tam proudí. Založili jsme časopis, který se jmenuje Archaeus, který se věnuje jenom chameleonu. Jo? A najdete ho velmi snadno na netu, archaeus.eu. Jo? Je to čistý časopis, který se věnuje jenom chameleonu. Budou se tam publikovat a publikují se články v jakémkoliv jazyce. Jo? Master jazyk je angličtina, ale v jakémkoliv jazyce. Už nám tam vyšlo něco v němčině, už tam vyšlo něco v angličtině, úplně v pohodě. A samozřejmě Facebook jako platforma, říkám, já ji nemám rád, já Facebook nesnáším. Já v pracovní sféře ho svým lidem zakazuju vždycky, jo? Ale nezakazuji mi ho jako platformu, já zakazuji mi jako sociální prostor, protože tam jsou ty nezdravé věci, ale jako platforma je to super. My jsme založili, i v Česku máme naši skupinu, která se jmenuje Žijeme s chameleony, jo? Která je součástí velké rodiny, kterou se vám tady chci pochlubit. Podívejte se, co se povedlo za poslední rok udělat. Největší světovou organizací na dobrovolné neformální bázi je to, čemu říkáme Global Chameleon Association, Globální chameleonní asociace, která v současné době sdružuje 60 tisíc lidí ve více než 100 zemích světa. To je největší organizace na světě. Jo? A to, o čem se vám se tady snažil vykládat, tak přesně to se tam snažíme dělat. Jo? Tady kolega musil mě s tím velmi vehementně pomáhat. Představte si, že my jsme vyprodukovali ty care sheety, které znáte, ty návody na chov, ty taháky. My jsme je vyprodukovali v 19 jazycích. Chcete se zabývat chameleonologií v Japonsku? Máme to v japonštině. Chcete v Číně? Máme to dokonce v zjednodušené čínštině a v plné čínštině. Jo? Chcete se tím zabývat v indonéštině? Ano, máme care sheety v Bahasa Indonesia. Máme to v holandštině, ve finštině, v italštině, ve všech rozumných světových jazycích jsou naše care sheety. Proč? Abychom dostali tu základní bázi informační mezi ty lidi. Aby dostali prostě tu instrukci, jak to dělat jednoduše, správně a bezpečně. 60 tisíc lidí, kteří jsou organizovaní. A teď si vemte, jaký vliv to vlastně má. To jsou jenom ti, kteří jsou fyzicky v těch organizacích. Pak jsou tam jejich děti, že jo? Jejich rodiny, lidi, kteří do těch struktur nelezou. Prostě to je obrovská skupina lidí po celém světě. A my tam máme naši dceřinou skupinu taky, která se jmenuje Žijeme s chameleonem. Máme tam skupinu Chameleon Care 101, to je sice hlavně v Americe fungující, v angličtině, nicméně to je pro začátečníky, speciální skupina, kde přicházejí lidi, kteří přijdou s takovou typickou situací. Mně můj přítel daroval chameleona, to je super, já ho strašně chci, ale to, co mám dělat? Jo? Je to strašný, jo? Je to strašný, ale máme na to technologii, mám tam krásný, nádherný lidi, kteří prostě na mě s tím pomáhají, kteří mě v tom nenechají samotného a kteří prostě po 157. a po 1068. vysvětlujou, dávají k dispozici ty care sheety, nutí lidi, aby si studovali věci a dělají to, o čem jsem mluvil v tom Švýcarsku, jo? Že děláme zatím neformálně ten řidičák na chamika, aby ti lidi věděli, co potřebují vědět, a aby minimálně věděli, kam si pro tu informaci, která je jaksi důvěryhodná a správná, mohli jít a nelustrovali internet, protože na internetu poznáte velmi rychle, co je tam za strašný nesmysly, jo? A tak dál. A snažíme se jim říkat vždycky, OK,
běž si to v terárku, kup si ho, zaříď si ho, pak nám ho ukáž a my ti ho na dálku ovidujeme, my ti dáme na něho to razítko, jo? Když tam máš těch větví moc, tak ti to řekneme, když tam máš blbou lampu, my ti to řekneme, ať je to v pořádku. Tuhle tu práci děláme a jako, daří se to. Má to super ohlas. Podívejte se, kolik skupin v tom je. Jo? A vzniklo to tak, že já jsem si dělal tu svoji skupinu Life It Chameleons a začali za mnou chodit ti lidi z těch skupin a říkali, Peťane, to je super. A my bychom něco potřebovali pro naše členy. Říkal, no tak ať se stanou našimi členy. A říkají, ti mě nemluví anglicky. Já říkám, no to je smůla, to je to, co, s čím tady Martina pořád dráždím. Já říkám, nezlobte se na mě, Čechu je 10,5 milionu, na světě je 4,5 miliardy anglicky mluvících lidí. Já budu psát ty články v angličtině, on se mě furt rozčiluje. Po právu samozřejmě. Jo? Ale kdyby to bylo jenom 200 zvířat. No však, nejasný, každý zvířat. Proto jsme zajistili, aby to začalo fungovat. Jo? A já jsem začal přemýšlet, jak to teda udělat, protože jako já nemůžu ty lidi, že jo, jak si exkomunikovat říct. Nemůžu anglicky, tak běž do háje. Tam je to zvíře, jo? To koulí těma očima úplně stejně jako u toho, který mluví anglicky. To má úplně ty stejný problémy, možná ještě horší, protože oni si to nepřečtou, ty správné informace. No tak jsme prostě začali to překládat do 19 světových jazyků, jo? A oni pak začali chodit a říkat, no vymysli to, jak to udělat. Já říkám, děcka, tak to uděláme následujícím způsobem, pojďte se. Tak vy z vás, kteří v těch skupinách jste a mluvíte anglicky, tak buďte v té matečné skupině, jo? Tam budeme řešit ty věci jakoby na trošku vyšší úrovni. A pak ty věci, které budeme postovat a budeme prostě publikovat a tak dál, tak my vám je jakoby dáme, vy je pak přeložíte, nebo my vám je přeložíme v překladu, že to už je jedno, jo? A abychom teda způsobili to hnutí jakoby koordinovaně, tak uděláme jinou věc. Nebudeme vás všechny nutit, se stanete našimi členy, ale uděláme asociaci. Vy jako organizace, do ní vstoupíte všichni. A oni říkají, to je dobrý nápad. No hned tam byla, Finové přišli a Dánové přišli a to Dutch, to je jak to je, Holanděni přišli, jo. Francouzskou skupinu jsme založili svoji vlastní, pak přišli Francouzi a říkají, proč vy jste založili svoji vlastní skupinu? My tady máme taky skupinu. Říkám, no tak se staňte našimi členy. No to je přece blbý, když už tam máte svoje. Říkám, proč by to bylo blbý? Máte chamelony, máte, chcete se o ní starat, chcete. Jsme vám sympatičtí se svým týmhle, v pohodě. Nebudeme vám do ničeho zasahovat, vy si řešíte svoje věci, francouzský, jo, ale na bázi informací v pohodě. Takže máme dvě francouzské skupiny, máme dvě německé skupiny, máme tři italské skupiny, oni Italové se nejsou schopni domluvit, no tak proč tam máme tři italské skupiny, úplně v pohodě. Jo, máme čínskou, máme tajvanskou, oni taky nejsou schopni domluvit, protože mluví stejnou čínštinou. OK, jo. Združujeme ty lidi a snažíme se, aby prostě si ty informace vyměnili. Aby tyhle nádherné zvířata na tom světě přežívaly a dělali nám dál radost. Z mé strany zatím všechno, ale ještě se vám k dispozici pro případné další dotazy. A ty už běž. Tak, jsou ještě nějaké dotazy, tak jsem s nima.